Takže dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Vlastimil Karlík, jsem ze sdružení Arnika a vítám vás na posledním ze série seminářů Říční krajina a její využití. Začínali jsme v Pardubicích a dnes tedy máme poslední a jak se tak dívám, nejhojněji navštívený seminář. Paní kolegyně z Třince mě požádala, abych vám oznámil, že o přestávce bude možné podepsat petici, která se týká 52 hektarové fotovoltaické elektrárny ve Vendrini. Takže potom o přestávce jí to zase vrátím a budete mít tuto možnost. Poslední věc, kterou jsem ještě chtěl říct, je vlastně trošku struktura toho semináře, že vlastně se je rozdělený přestávkou na dvě poloviny, přičemž v první polovině se zaměřujeme spíš na to, co si myslíme, že by v té říční krajině mělo být, k čemu by se uvolnění té rezervy mohlo využít. A druhá polovina semináře bude zaměřená spíše na to, jak to udělat, plus nějaké příklady dobré i špatné praxe. Prvním přednášejícím bude kolega Škarpich? Výborně, takže prosím, předávám slovo. Tak, dobrý den, vítám vás na tomhle semináři v Ostravě. Ještě než vlastně budeme probírat, jak nakládat s říční krajinou v rámci územních rezerv vlastně v kanálu Odra Dunaj-Labe, tak je důležité se samozřejmě odpíchnout od nějakých podmínek, které tady máme, které vlastně dávají různé možnosti, jak využívat tedy ty územní rezervy, především tedy získat právě využití té říční krajiny člověkem, ale samozřejmě i v rámci přírodních podmínek, které tam nastávají, přirozenějších podmínek navrácení stavu vlastně třeba přirozenějšího charakteru těch vodních toků. Co se týká vůbec těch přírodních podmínek, od kterých se potom odvíjí vlastně všechno, tak samozřejmě je nutné si uvědomit, že vlastně Česká republika je nějakou střechou Evropy, víceméně všechna voda, která nás spadne, tak nějakou způsobem odtéká z naší republiky. K tomu je nutné takhle i přistupovat. Máme sice nějaké malinké vodní toky, které přitékají tady třeba v oblasti Moravskoslezského kraje, řeka Ološe, která pramení vlastně v Polsku nebo na pomezí Polska a Slovenska, přitéká do České republiky, ale tedy tím hlavním naším zdrojem té vody vůbec i pro ten plánovaný původně koridor od Dunaj-Labe, tak byly vlastně ty srážky, které potom ten kanál nějakým způsobem napájeli. Jsme tedy součástí tří moří, samozřejmě té Baltské moře, Severní moře, Černé moře, právě které měl ten koridor nějakým způsobem spojovat. Co se týká pozice v rámci vedení vůbec toho koridoru, tak samozřejmě ten koridor byl veden přirozenými sníženinami. Ta Dunajská větev samozřejmě procházela dolnomoravským úvalem, to znamená sníženinou dolnomoravského úvalu, následně hornomoravského úvalu. Kopírovala vlastně průběh především řeky Moravy, ta Oderská potom samozřejmě kopírovala průběh řeky Odry a částečně řeky Bečvy, procházela teda Moravskou bránou a Ostravskou pánví a Labská větev potom tedy procházela hodnomoravským úvalem převážně, to znamená zase nějakou sníženinou a potom měla překonávat tu hornatější oblast potom směrem samozřejmě do Čech, směrem k Pardubicím. To znamená, ty přirozené sníženiny měly být využity vlastně v rámci toho vedení koridoru a samozřejmě s tím souvisí i další podmínky, třeba migrace, samozřejmě živočichů a podobně. Co se týká dalších podmínek, samozřejmě odvíjí se to od geologických významných podmínek, ať už z hlediska hydrogeologických, tak samozřejmě i z hlediska klimatických, protože ta geologie, orografická pásma nebo nějaké horské prostředí potom dává charakter nějakého klimatu té oblasti. Tak víceméně samozřejmě především nebo určitě i tady v téhle oblasti vlastně té oderské větve rozhraní hercínského systému vlastně a alpínského vlastně systému českého masivu a západních Karpat je důležitá podmínka, která dává charakter vůbec těch řek, té říční krajiny tady v téhle oblasti. Západní charakter Karpaty jsou tedy charakteristické klišovými horninami na našem území České republiky. Tedy flišové hornina jsou charakteristické střídání jílovců, pískovců a od toho se odvíjí potom ten charakter vodních toků třeba té beskydské části, to prostředí erodibilnější, přináší větší množství materiálu, ať už do těch řek, tak následně potom transportuje se těmi řekami.
taky třeba u těch karpatských toků sklon říční sítě je zhruba dvojnásobný oproti tokům v českém masivu. Ten český masiv, to horninové prostředí je víceméně stabilnější, neunáší ty vodní toky v tom českém masivu nebo z toho českého masivu. Takové třeba množství sedimentů, štěrkových převážně sedimentů, které nás třeba zajímají, nebo i jemnějšího materiálu. Ty vodní toky jsou takové méně dynamičtější oproti tedy těm karpatským tokům, a tak je nutné k tomu samozřejmě i v rámci té říční krajiny potom nějakým způsobem přistupovat. Podnebí, důležitá podmínka samozřejmě, klima pro vůbec tu říční krajinu, protože voda u nás, jak jsem říkal, je napájena především ze srážek. To klima je v rámci České republiky nějakým způsobem ještě humidní, že na přechodném nějakém charakteristické přechodným oceánským a kontinentálním vlastně podnebím se střídáním čtyřročního období. Máme zde samozřejmě vliv západního proudění s tím střídáním přecházejících frontálních systémů v rámci vidného pásu s vlnnými srážkami poměrně. Významně se samozřejmě na podnebí v rámci tady téhle části vlastně o to územních rezerv i Odranulej Labe a to širšího okolí projevuje nadmořská výška, to znamená horské oblasti, samozřejmě máme srážkově nejbohatší, to se potom projevuje samozřejmě v vodnosti těch vodních toků a následně ve vývoji říční krajiny. Charakter klimatu u nás, samozřejmě asi víte, v Česku spadne nejvíce srážek v období léta, samozřejmě jarní tání, sněhové srážky taky způsobují některé drobnější povodně, a potom samozřejmě v podzimním období taky se občas vyskytují nějaké podobně. Tady samozřejmě z hlediska toho klimatu se nastává i ta otázka budoucích změn klimatu, kdy se předpokládá, že třeba množství těch srážek, které za rok spadne, bude víceméně stejné, ale bude větší extremicita třeba těch povodní nebo období sucha, to znamená ty řeky, ta říční krajina. Je nutné nějakým způsobem na to adaptovat, aby samozřejmě způsobovala problémy samotnému třeba člověku. Co se týká potom hydrologických poměrů, zase přímo tady v té oblasti Moravskoslezský kraj, částečně Olomoucký kraj, Zlínský kraj, tak charakteristická je například vysoká rozkolísanost průtoku karpatských řek. Třeba víte, největší rozkolísanost třeba Ostravice, Morávka, které jsou přítoky vlastně řeky Odry. Nebo Morávka je přítok Ostravice, řeka Olše a podobně, hlubina. Na tocích v českém masivu ta rozkolísanost je výrazně nižší, potom tam máme ukázkové tabulky, kdy ten poměr nejmenšího, největšího průtoku se na středních tocích v tom českém masivu pohybuje zhruba okolo 1:200 až 1:500, na minimální, maximální průtoky. A v těch karpatských povodních je ta rozkolísanost mnohem, mnohem vyšší, to více dynamičtější systém, 1:2000 až třeba na řece Ostravici a podobně. V důsledku potom i geologických poměrů vlastnosti půdy, kdy ty půdy jsou mnohem lehčí třeba v rámci toho českého masivu, no a tam české masivu v té oblasti oproti těm tomu karpatskému fliši, tak vlastně ty půdy dovolují lepší vsak vlastně půdy v oblasti toho českého masivu oproti těm západním Karpatům. To znamená, lépe se dokážou vsáknout do podzemních vod a ta rozkolísanost se tedy projevuje potom více do těch karpatských toků oproti těm tokům v českém masivu. V těch karpatských povodích, tedy významná část například odtéká rychle po povrchu, proto máme tu vysokou dynamiku těch vodních toků karpatských, těch přítoků, například pravostranný řeky Odry proti těm levostranným řeka Opava a některé menší toky, například Bílovka, kdy ta rozkolísanost je výrazně nižší, více jsou napájeny třeba ty vodní toky těmi podzemními vodami a podobně. A taky se samozřejmě u těch karpatských toků výrazně třeba projevuje problematika sucha, období sucha vlastně, kdy to dokáže velmi rychle vyskočit z období sucha vlastně do nějakého povodňového stavu a zase velmi rychle klesnout do nějaké suché epizody. Jinak tady můžete vidět ten charakter řek říční krajiny právě třeba těch karpatských toků a v českém masivu tady máte třeba Opavu, řeku Opavu v Opavě, kdy průměrný roční průtok je nějakých 6,3 kubíků za vteřinu. U Ostravice ve Frýdku Místku podobný dlouhodobý průměrný průtok 7,3 metrů krychlový za vteřinu. Ale můžete vidět vlastně tenhleté vody, kdy ta rozkolísanost těch průtoků, ta enletoze mnohem vyšší právě třeba u těch karpatských toků. Zase ty vody dokážou méně se vsáknout u těch karpatských povodí, rychle otékají, způsobuje to nemalé problémy. Z hlediska třeba dynamiky těch vodních toků, tak ty karpatské jsou tedy více dynamičtější, jsou charakteristické původní, třeba větvící pse vzorem,
výskovým množstvím přeplavového štěrkového materiálu oproti takovým pozvolnějším meandrujícím, třeba trochu řeka Opava, tady můžete vidět někde v Krnově, případně samozřejmě řeka Bílovka a tak dále, to je původně tady tyhle řeky spíše meandrovaly, jsou tu měli takový pozvolnější sklon, jak jsem říkal, ten sklon těch karpatských toků je zhruba dvojnásobný. Jinak, to se týká spíše té potom dunajské a lapské větve, tak je důležité si uvědomit, že máme zde chráněné oblasti přírozené akumulace vod, významné, například ta oderská, ta dunajská a lapská větev prochází přímo Chopav na té řeky Moravy a východočeská křída, ale samozřejmě i ta oderská je ovlivněna například chráněnými oblastmi přírozené akumulace vod, podzemních vod předážně, Vsetínských vrchů, Beskyd, Jablunkovsko, tady vlastně Hrubý Jeseník, částečně okolí Kranického sněžníku, to se jmenuje nějak Žďársko, Jesenická nějaká chráněná přírozená oblast, akumulace vod a podobně. To znamená i z toho důvodu, samozřejmě pro člověka jsou to významné zdrojové oblasti vody a jim k tomu takto přístupovat. Co se týká přírodně hodnotných oblastí, tak samozřejmě tady v té oderské větvi Chákal, Pohodří, meandrující vodní tok řeky Odry, částečně přirozený v kulturní krajině. To je nějaká významná oblast nějakých přirozených podmínek, těch přirozenějších podmínek těch vodních toků. Jinak samozřejmě přírodně hodnotné oblasti jsou i třeba v té, té dunajské a lapské větvi, například Chákal, Litovelské Pomoraví, případně samozřejmě vodní tok celý Moravy, Hodnomoravské, Novomoravské úvalu. Existují tam už v dnešní době nějaké revitalizační projekty, které se snaží tu říční krajinu přiblíží vlastně přírodě blízkým podmínkám. Tady máte ukázku například řeky Moravy v Olomouci, samozřejmě kolega příklady té dobré špatné praxe potom následně bude ukazovat. Oblast soutoku Moravy je v dnešní době, se o tom mluví hodně, vzhledem k vyhlášení vlastně chráněné, nové chráněné krajinné oblasti, následně třeba bude částečně, bude nějaká z těch oblastí ještě součástí nějakého potom národního parku, to znamená taky přírodně hodnotná oblast hlediska té říční krajiny v rámci toho koridoru Dunaj-Odra-Labe vlastně, který prochází tady tímto oblast. Jinak je nutné tedy pamatovat na ty přírodní podmínky, tady můžete vidět, že ty přírodní podmínky v té ideji vlastně byly velmi tedy příznivé. Tady můžete vidět řeku Odru vlastně přímo v Ostravě mezi Polankou nad Odrou a Proskovicema, kdy to je nějaké letní období, nebylo to ani letní období, třeba z hlediska sucha, ale vidíte, kolik je tam vody, to znamená, ty přírodní podmínky se odrážejí potom v té říční krajině. Některé problémy byly potom třeba v té lapské větvi, kdy tam bylo naprojektováno překonávání výšky až 90 metrů, například v oblasti Zálší, víceméně nejvyšší výtah na vodě na světě, tak je přehrady tří soutěcky nějakých 113 metrů, to znamená, ten koridor Dunaj-Odra-Labe plánoval překonávání tady téhle výšky pomocí toho výtahu, ale samozřejmě mohlo to být ekologičtější třeba využití v rámci třeba pořiční policie a tak dále. Můžeme být rádi, že víceméně ty územní rezervy byly nebo budou uvolněny a snad se říční krajina do budoucna bude jít jenom v dobrém a ty přírodní podmínky, které odráží ten celkový stav, bude zajímavé na to nějakým způsobem takhle nahlížet. Tak, Skvělým členem se jmenuje Lukáš Šlava, abych vám rád přiblížil spíš takový pohled, jako by ten biologicko-společenský, jaký říční systém je vůbec nevidět řek, a ne takový velký řek, ale jako se týká i drobných toků, hrají nebo by měli hrát roli, co to týče udržení nějaké jakési biodiverzity. A tak jenom pro úvod bych připomněl, že třeba ta vůbec povodí Odry a povodí Moravy v tom hornomoravském, dolnomoravském úvalu hrály historicky významnou roli historicky při migraci, při rekolonizaci třeba z období dobu glaciální, meziglaciální. Víme třeba, že už dneska z genetických dat, že je řada, nejenom to se netýká velkých savců, jako by třeba jsou mamutě, holocení velcí savci, kteří dneska do velké míry vyhynuli a tady tudy migrovali ze severu na jih, tak jak byli klimaticky k tomu nucení. Ale týká se to například v tom případě i černé čáry, třeba i šíření diaspor a semen rostlin, stromů, takzvaně těch glaciálních refugií, těch míst, kde přežívali to období, kdy na severu bylo chladno a tady ve střední Evropě panoval nějaký permafrost. Takže nejen historicky, ale i dnes
chtěl jakoby upozornit na to, že ty NIVy hrály, hrají a budou hrát vždycky významnou roli jakýchsi biokoridorů pro šíření druhu, a netýká se to jenom těch velkých zvířat, které se občas objeví někde v té fotopastech, ale obecně teda i dalších jakoby skupin. Dneska víme, že se nám sem šíří už klepená poudří, to je takový druh sarančete, které jinak dříve žilo v oblasti nebo typicky třeba tady panenské nížiny, a tím, jak se klimaticky to klima otepluje, tak se šíří právě třeba tudy na sever, takže to je takové recentní důkazy, že ty druhy se tudy šíří, a nejenom v tom směru sever jich, ale důležitá jakási migrace historicky vždycky panovala mezi západem a východem, to znamená karpatské prvky, jako třeba čivoucí karpačky, kteří dneska jsou ve Zlatých horách, v Nízkém jeseníku, v Hrubém jeseníku, jsou to stopy po jakýchsi historických migracích, které ty druhy potřebovaly překonávají z jednoho toho horského masivu těch sudet do Karpat a opačně. Já myslím, že můžu klidně například to povodí Pomoraví, které je velmi blízké, tady povodí Odry ukázat, jak vlastně funguje přirozená nebo dobrá krajina, kdy třeba například to nad regionálním biokoridoru, který vlastně že v územních plánech zakreslen nějakým takovým způsobem představuje třeba hlavní takovou tu osu té řeky, a okolo dobře či špatně naplánované jakési terestrické prostředí, na které bych chtěl upozornit, jak je velmi důležité nějakým způsobem ochránit. Netýká se jenom toho vodního prostředí, ale to navazujícího. A víte, že to nevíte na tom kolikrát místy, jakoby to terestrické prostředí vlastně kopíruje okraj té řeky. A rád bych vám ukázal dál, proč vlastně být takto navržený biokoridor vlastně nemusí úplně plnit dobře tu svoji funkci právě tím, že tady chybí jakási taková ta nárazníková zóna toho terestrického prostředí ve větší vzdálenosti od toho hlavního toku řeky. Úses z velké části znáte, asi vám ji nemusím představovat, je to jakási síť, která by byla asi idealizovaná. Samozřejmě my ty druhy nemůžeme přinutit a dát bych rozdat jim tyhle mapy, aby cestovali jakoby tady těmito biokoridory. A cíl vlastně je a měl by být nás všech, a jsme schopni ovlivnit to ten úrovni lokální obecně až po to takovou jakousi tu nadregionální, protože jakousi prostě konektivitu v té krajině a zabránit fragmentaci, a nemusí se to týkat pouze třeba toho úsesu, který vlastně dneska funguje tak, že máme nějaké založené nebo respektive navržené nějaké třeba biocentra, jako jakési centra té diverzity rozmanitosti, které mají regionální nebo nadregionální význam, ty jsou propojeny s lokálnějšími menšími biocentry a takzvanými biokoridory, a myslím si, že to je hezká analogie, tak jak funguje dneska třeba naše společnost nebo jakoby ta naše státní správa, kdy vlastně ty menší centra jsou nějakým způsobem, dá se říct, takový podřízené těm vnějším. Samozřejmě potřebujeme z toho krajského města do té obce nějakým způsobem dojet, docestovat těmi lidé, a tak podobně potřebuje ta biota se nějakým způsobem mezi těmi jednotlivými populacemi pohybovat a například doplnit z té populace, která je bohatší, tu lokální, která třeba z nějakou důvodu místně vyhynula. Pokud i tu cestu tam neumožníme, tak ta obnova přirozená, která je levná a nestojí žádné peníze, tak samozřejmě je nefunkční a stojí nás to potom velké peníze realizovat třeba nějaké záchranné programy a víceméně ty druhy tam převážet nějakým způsobem uměle. A samozřejmě tak, jak nefungují dobře ty lidské cesty, nastane na té cestě nějaká zábrana, tak úplně stejně, akorát my to v přírodě nevidíme, tak pokatě, jako třeba na té silnici, je samozřejmě ta bariéra, která v té krajině se objeví, v té fragmentované krajině, tak způsobí to, že ty druhy se dokáží samovolně šířit z toho jednoho místa na druhý. A takhle nějak by klidně mohl vypadat kanál třeba v Pomoří, kdyby byl postaven. A víte, že jednak prostě ta rola biologická by byla jednak v tom samotném kanálu naprosto nulová, protože bez nějaké vodní přibližní vegetace by tam se byl nějaký život živočišný, do toho těžko takové typy kanálu dokáží překonávat příčně řada druhů, a netýká se jenom zvěře, ale samozřejmě člověka a dalších druhů, čili problém je nejenom jakoby jakási rozdělení krajiny na jdeme tomu pravou a levou, ale vůbec i ta funkce samotná toho vodního toku by byla pro tu migraci prakticky nepoužitelná. Tady toto je územní rezerva, která vede paralelně nebo po hranici Pákao Poudří. A pro to Poudří by to bylo asi velké neštěstí, protože vlastně z té strany někde se bude v relativně blízké době budovat vysokorychlostní trať, která vlastně, pokud se
velmi dobře nenaplánuje nějaké biokoridory, které vlastně příčně umožní migrovat těm zvířatům nejenom v podolné ose, ale i v příčné, tak z druhé strany by byla lemována tohleto kákao, poutří lemováno právě tady tímto kanálem. A vlastně i na nás, abychom využili tu územní rezervu k tomu, aby došlo třeba k nějaké liniové zástavbě v fragmentacité krajině, protože to poutří je takový hezký příklad, který hraje jakoby roli nejenom tu vlastně jakéhosi toho obrovského lokálního biocentra, ale právě to poutří umožňuje šíření právě, mělo by umožnit šíření těch druhů z těch, dejme tomu, bohatých populací, které dokážeme chránit právě do té volné kulturní krajiny, čili cílem by naše mělo být to poutří vlastně neuzavřít do nějakých kleští, k čemu už víceméně jakoby ta politika státní směřovala. Tady potom je druhý příklad při soutoku Odry a Olše, kde by výrazným způsobem došlo k zásahu do takové jako si okolí té Odry a do terestrického suchozemského prostředí. Odnesli by to tady ty štěrkovny výhle ty kališovy a do velké míry taky uříční ramena, která tady dneska okolo té oblasti jsou, které mimochodem ta oblast je třeba evropský významnou lokalitou pro některé druhy živočichů. A k čemu bych se chtěl dostat je právě ta role, jakoby důležitá role těch terestrických habitatů okolo těch řek, které vlastně dobře či špatně nějakým způsobem chráníme. Na řadě míst bychom by měli chránit lépe, případně obnovit jakýsi jakoby nevhodný stav. A ten se většinou definuje tak, že takovéto celé území zahrnuje nejen ta samotná voda, ale jakoby to blízké okolí, ale minimálně oblast po takovou třeba dejme tomu tu první jakousi historickou říční terasu. A ten důvod je ten, že třeba řada druhů a živočichů a vlastně jako týká se to i šíření například těch rostlin. Vlastně jim nestačí jako pouze ta vodní plocha nebo ta samotná řeka, ten mokřad k tomu, jakoby, aby tam vykonali ten svůj celý životní cyklus. Ale drtivá většina druhů, pokud tady jsou vložené ryby, vlastně využívá tu vodu, ale tu řeku nebo tu břehovou část k tomu, třeba aby se rozmnožili, ale samozřejmě ten další cyklus životní vyžaduje suchozemské prostředí, které je mnohonásobně větší než ta samotná plocha, kterou využívají v té vodě. Čili třeba například vážek a hezký příklad jsou obojživanici, ty se prostě jdou do té vody pouze rozmnožit. Ale ten dospělec potřebuje různá suchozemská prostředí, dokonce ne stejná. Na jiném místě nějakým způsobem nocuje, na jiném místě si v suchozemském prostředí hárá potravu, na jiném místě se dokáže schovat třeba před větrnými podmínkami nevhodnými pro let. A podobně to mají třeba obojživanici, kteří řada druhů zimuje právě na souši a tu souš potřebuje v okolí, v širším okolí těch vodních toků, případně řek. Čili upozorňují na to, jak to suchozemské prostředí a dostatečné suchozemské prostředí velké okolo těch řek je důležité pro funkční životní cyklus spousta druhů. A tady tomu prostředí říkáme příbřežní zóny. Je to záležitost, která už jakoby v tom západním světě už proběhla na řadě míst, třeba ve Velké Británii už došlo k nějakým způsobem rekonstrukci, k revitalizaci právě těch příbřežních zón, které zahrnují teda jenom to samotné úzké aluvium té řeky, toho vodního toku, ale právě i to širší suchozemské prostředí, které samozřejmě na velikosti toku může mít šíři, samozřejmě od drobných vodních toků by postačovaly metry po desítky metrů, případně těch velkých řek našich, samozřejmě možná klidně až stovky metrů. Tadyhle se příklad o tom, jak funguje třeba ta dobrá příbřežní zóna, například i pro naši společnost je mnohem lepší, aby se ten vodní tok rozlil někde mimo naše sídla, kde zároveň umožníme jakýsi prostě vsak třeba té vody částečné do podzemních vod, nějakým způsobem obnovíme ty podzemní vody, které mají jako v dnešní době trvalý deficit, čili to je jedna z takových možných využití funkčních příbřežních zón pro nejenom pro tu biotu, ale pro naši společnost. Samozřejmě, když tu funkční příbřežní zónu a vůbec ten říční systém budeme mít přirozenější, tak je dneska jasné, my to vidíme i na nějakých datech, které jsme prováděli, jakým způsobem dokáže i třeba v místě vyústění čistěný odpadní vod si funkční tok, proč vyčistit od těch zbylých organických látek, takových jako fosforu a dusíku, dokáže se vyčistit tu vodu od nich, pokud ten ekosystém dobře funguje, jako těch látek v něm, ve smyslu, když ten ekosystém je nefunkční, tak vlastně ta řeka je znečištěná a ztrácí tu samočistící schopnost
Nemluvím o tom, že samozřejmě kromě Bečva byl extrémní případ, ale obecně i při menších nějakých kontaminacích řek nebo znečištění havárií, které může dojít, tak samozřejmě při takhle funkčním říčním systému dochází k zachování genofondu na řadě míst těch druhů, které se potom vodká zdarma, dokáže znovu repopulovat tu řeku a nemusíme potom vynakládat nějaké významné finanční prostředky na to, abychom některé druhy sem za velké peníze dostávali zpátky, odchovávali. To se týká samozřejmě i včetně jakoby rybích druhů a rybích populací. Tady příklad, jak by vlastně třeba ta přítrční zóna mohla fungovat i v jakýchsi urbanističtějších oblastech nebo v intravilánech měst a obcí. A já říkám, není jako jediný relevantní důvod k tomu, aby třeba i státní správa pouštěla, když soukromé investory nebo jakoby nějaké větší firmy k tomu, aby stavěly své objekty v bezprostřední blízkosti těch vodních toků. Nikoho neohrozí při té investici, když tu svoji stavbu postaví dále od řeky a nechá ten prostor jakýsi pro tu společnost, pro lidi a jinak vlastně jakýsi ty migrační koridory nebo stanoviště pro ty dané druhy jakoby těch živočichů. Čili můj apel je, chraňme si vlastně i to bezprostřední okolí těch řek, které hrají důležitou roli jenom jak pro teda tu biotu, tak pro nás samotné lidi a to využití prostě samozřejmě je potom široké. Víme z dotazníkových šetření, že lidi mají rádi okolí řek a čisté okolí řek, nezastavené okolí řek. Ale toto společnost je významná. Tady máme příklad, jak by klidně mohla vypadat nebo měla vypadat třeba i Ostravice v Ostravě by třeba v Uši. To je fotografie z vnitřního Sydney. Podívejte, jak velká řeka, velké město dokáže absorbovat celkem funkční nivu a funkční příbřežní zónu v centru města, která hraje jednoznačně důležitou roli nebo významnou roli zde pro člověka, tak pro tu samotnou přírodu a je to vlastně vnitřní část města. Tady příklad zase u nás, jakým způsobem se někdy staráme až jako nehodně o biokoridory, investujeme finanční prostředky do údržby celkem, vidíte, že funkčního biokoridoru, který se sám nějakým způsobem zdarma revitalizoval, a my potom investujeme do něj finanční prostředky, abychom z něj udělali z toho stejného místa udělali toto, což je vlastně asi věc, která by nějakým způsobem nemělo docházet a určitě to jsou velmi zbytečně vynaložené finanční prostředky na takovou údržbu toho vodního toku, kterou ta role třeba toho biokoridoru je velmi snížena. Tady je příklad třeba jako naší spolupráce univerzity s Moravskoslezským krajem, kde třeba monitorujeme migrace obožívaníků tady jako v kraji a v krajině. Jestli příklad třeba ze ze Štramberka, kde kromě tady té řeky Sedlnice jsou, do ní vtékají takové drobné vodní toky. A já bych rád ukázal na třeba tohle příkladu, kde jsme zjistili, že výraznému úhynu obožívaníků dochází právě tady na této silnici v té oblasti mostu. Čili to dokládá, jak právě ty drobné vodní toky hrají velmi klíčovou roli pro migraci třeba zvířat, obožívaní kteří s velkou pravděpodobností zimují někde třeba v těch lesních komplexech a potom táhnou tím vodním tokem do Sedlnice a tadyhle do té vodní nádrže, která tadyhle začíná. A my se vlastně jakoby i na lokální úrovni velmi špatně jakoby o tady tyto cenné biokoridy staráme, protože tady možná není pořádně vidět, ale v tomto místě třeba vyrostl velmi nedávno plot, který sahá tady vlastně dá se říct až metr blízko k té vodní ploše, tady na tom místě jakoby sahá naprosto úplně na hranu toho vodního toku a vlastně zabraňuje jakési přirozené migraci těch zvířat. Takže nám děkuji za pozornost a ukázat tady, že vlastně ty biokoridory, nebo respektive ta územní rezerva by se měla teda týkat nebo nějakým způsobem to její vhodné využití nejenom prostě na úrovni těch našich velkých tří řek, ale dá se vlastně to aplikovat i třeba na tady tyto lokální obecní vodní toky. Tak, hezké dopoledne, dámy a pánové. Já jsem rád, že jsme se tady sešli tak v jiném počtu a že Ostrava tvrdí muziku, protože opravdu vás je tady nejvíc ze všech těch seminářů. Česká republika
se vyvíjí, bych řekl, v jakýchsi vlnách nebo nějaké myšlenkové postupy. Když se bavíme o vodních tocích, tak mně připadá, že přichází v jakýchsi návalech. Není to záležitost nějakého jako dlouhodobě koncepčního přístupu a vytváření nějakých jasných strategií, jak dál, ale vždycky se něco stane a my máme tu možnost se jako nad tím jako zamyslet, jo, a zamýšlet. Pak to zase jako zapadne a pak je zase jako nějaká fáze nějakého mlčení. Český rozhlas teď slaví 100 let a má slogan 100 let, to je teprve začátek. My jsme, řekněme, 30 let po revoluci, je tady nějaká snaha koncepčně možná nahlížet správu vodních toků, hospodaření v krajině, na vodu v krajině nějakým způsobem, ale řekl bych, že jsme stále na začátku, ne-li se nám strašně málo daří ty projekty realizovat a posouvat je dál. Já vnímám to uvolnění rezerv jako další milník k tomu, aby jsme, protože se to dotýkalo velkých vodních toků, aby jsme se zase jako začali nad tou věcí zamýšlet. Ono kolikrát, až uvidíte některé věci i z té aplikace, kterou jsme vytvořili, tak v podstatě je vidět, že v mnoha místech ta rezerva ani neprochází říční krajinou, procházela prostě někudy úplně jako jinudy, někde využívala samozřejmě tu údolní osu, protože to dává jako logiku. A tak bychom se měli asi jako nad tím nějakým způsobem zase začít zamýšlet a možná si nenechat jako utéct tu příležitost. Jo, a možná zkusit do toho trošku víc promluvit. I z toho důvodu tyto semináře vlastně s Arniku, které pořádáme. A my máme celou řadu hezkých příkladů, které možná vznikly v té české, moravské, slezské krajině, bych řekl, jako sami od sebe, nějakým historickým vývojem, kdy vidíme, že stále máme zachovány nějaké fragmenty říční krajiny, která je relativně funkční, která není odpojená od okolní krajiny, má zachované nějaké podélné kontinuum, to znamená to fluviální kontinuum, které je docela zásadní z hlediska pohybu látek, energie a samozřejmě organismů, které se v ní pohybují. A takovým jako relativně hezkým příkladem je samozřejmě Poodří, kde můžeme vidět, že ten koncept kulturní krajiny nějakým způsobem funguje a můžeme se zamýšlet nad tím, jestli je to ten jako nějaký multifunkční model, který může dávat smysl. A že to není pouze taková ta jasná, tvrdá exploatace toho území, kdy teda využijeme tuhle část, napřímíme to, budeme pracovat s nějakou protipovodňovou ochranou, která v jistých ohledech a v určitých úsecích může dávat smysl, ale v jiných je úplně kontraproduktivní a smysl nedává. A máme před sebou některé výzvy, kolegovi zmiňoval v rámci těch, řekněme, fyzicko-geografických nebo přírodních podmínek. Tak když se podíváte na Českou republiku, a tady máme jakési rastrové vyjádření hustoty erozní sítě, to znamená potažmo, to je vlastně říční sítě, tak zjistíte, že jsme teda jako pěkně prošpikovaní, jsme pěkně proerodovaní, máme celou řadu velmi zahuštěných území z hlediska právě toho koncentrovaného odtoku. Když se podíváte, kde to je nejtmavější, tak mimo jiné zase tady vidíte ty Karpaty, prostě jo, jako výsledek nějakého dlouhodobého přírodního vývoje a modelování říční sítě. No a do toho samozřejmě vstoupil člověk z hlediska těch protipovodňových opatření a začal vodní toky významně jako upravovat. Když se podíváme jenom na tu statistiku, tak já bych chtěl upozornit tady na to číslo 21 000 km tvrdě upravených vodních toků. A teď nemluvíme o těch zásazích a úpravách, které nepovažujeme za ty tvrdé, velmi jaksi vodohospodářsky jako rigidně upravovaných vodních toků a samozřejmě jsme došli do mnohem větších čísel.
A každopádně tohleto číslo, když si teď promítneme a bavíme se také o nějakých jako výzvách, které jsou před námi, určitě jste slyšeli, že z Evropské unie, z Evropské komise by měl přijít Restoration Law, vlastně nové opatření, které by mělo směřovat k obnově ekosystému, k obnově stanovišť, tak tam dokonce Česká republika bude mít úkol, že bychom měli zrevitalizovat 400 kilometrů říční sítě. Když si to podíváte se tady na to hrůzostrašné číslo, tak to je jako kapka v moři. A teď máme před sebou běžící jako klimatickou změnu, reakce na klimatickou změnu. Všichni slyšíme, jak je potřeba zadržovat vodu v krajině, nepotřebujeme ji rychle odvádět. A můžeme se ptát, a co jsme teda jako udělali? Co jsme udělali teď za posledních 10 let? Kolik jsme teda zrevitalizovali vodních toků? Jak se hejbly komplexní pozemkové úpravy? A tak dále. Jaké opatření děláme v ploše? Jakým způsobem měníme hospodaření v lesích, jakým způsobem měníme hospodaření na zemědělské půdě. Jsou to všechno zpropojené nádoby a ne všechno, ale řada z toho končí vlastně v politech, vodních toků, ale je to vlastně ten konec, jo? Je to ta konečná fáze vlastně toho odtoku z toho území. Když se díváme na říční krajinu, tak bychom si měli uvědomit jednu důležitou věc, že říční krajina s ohledem na to, o čem se dneska hodně mluví, o ekosystémových službách, tak vlastně nám poskytuje a má nějaké potenciál. Má pro společnost nějaký potenciál, který bychom mohli uplatnit, mohli bychom ho využívat, řekněme, komplementárně k těm dalším činnostem a aktivitám, které v krajině děláme, ale ne vždy se nám to daří, protože jedeme v jakémsi setrvačném módu. Takhle to máme jako vyzkoušené a my to mění nebudeme a my v tom takhle budeme sami pokračovat dál. Myslím, že tohle máme vyzkoušený každý na sobě. Jo? Že to je takový ten moment, kdy sami sebe musíme přesvědčit, že bychom měli jako vystoupit možná z té komfortní zóny a jít jinou cestou. Zároveň říční krajina, to si všichni uvědomujeme, je také nositelkou nějakých rizik. Ta rizika vnímáme především v intenzích povodní, erozní ohrožení, jo? To znamená, kdy ten koridor vodního toku samozřejmě atakuje erozně infrastrukturu a tak dále. A zároveň samozřejmě tady do toho vstupuje to, o čem se dneska hodně hovoří. Vždycky si říkám, tak už jsme za tím momentem, že už o tom nediskutujeme, jestli to je nebo to není. Ale občas na mě vždycky vykoukne a ono to není. Jo? Jako teď především teda od politické garnitury. I v našem kraji máme některé politiky, kteří razí stále tuhletu mantru, že vlastně klimatická změna neprobíhá. Jo? Tak já nevím, co teda kolem sebe vidíme, jsou vzdělání, jsou to inženýři, a přesto prostě mají takové názory. Jo? Možná právě proto, že neznají kontext. Já bych jim to velmi rád vždycky vysvětlil, ale prostě oni nějak jako nemají tendenci si to nechat aspoň vysvětlit v nějaké debatě. Takže to je, tento schéma má jenom evokovat nebo navodit, není samozřejmě kompletní, má navodit vůbec jako ten myšlenkový nastavení, jak složitá vlastně říční krajina může být a jaké tam můžou probíhat nějaké jako synergie a komplexnost. No a když se podíváme na to, co bych řekl, že hodně teď znovu se začíná i v České republice, i v Evropě akcentovat, to je otázka toho konceptu ekosystémových služeb, aby jsme si uvědomili, že některé věci probíhají v té krajině, jak říkají Angličani, free of charge, nemusím za to platit a přesto to můžu vlastně využívat. Tak my jsme dlouhodobě na to zapomínali, nebo jsme si to neuvědomovali, nebyli jsme dostatečně znali toho, jak ten říční ekosystém funguje a některé věci jsme na první dobrou využívali a dělali. Jo? To jsou takové ty věci, které všichni dobře znáte,
To znamená, že vnímám, že ta řeka a ta říční krajina je pro mě zdrojem vody, já tam můžu mít z mělkých svodní dostatečnou kapacitu zásobu vody nebo z té tekoucí vody. Řeku jsme, bych řekl, jako ponížili na nějaký odpadní koridor, že když teda ve chvíli nemáme kam s tím, tak to šoupne do řeky, ona si s tím poradí. Už ji neříkáme řeka, ale říkáme ji recipient, příjemce vlastně té odpadní vody. Jo. Samozřejmě zdroj vodní energie. Myslím si, že po roce 90 jsme velmi razantně viděli nástup malých vodních elektráren, například na vodních tocích. Opět narušování kontinua. Když se podíváte na některé paradoxy v českých povodích, budete se podívat třeba na Horní Moravu, kouknete se na revitalizace, které se uskuteční v Liptovelském Pomoraví, řeknete si, wow, to je výborný nápad, jak relativně levně tu řeku znovu jí vrátit nějakou prostor pro migraci, pro vývoj meandrového pásu. A pak jedete nahoru k Hanušovicím a to, aby tady vidíte, jak se vlastně budují nové malé vodní elektrárny, nedodržují se manipulační řády, když tam jste v létě, tak v rybním přechodu neteče téměř žádná voda a všechno valí přes malou vodní elektrárnu. Jo? A takhle bychom mohli pokračovat, když se bavíme o ekosystémových službách, tak to je mimo jiné také příležitost pro tu rekreaci, pro tu turistiku, pro vodáky. Ale když vidíte, jakým způsobem se tam zrekonstruovali například jezy, tak si říkáte, jak ten vodák přesto přejede. No. Takže to jsou věci, které teda úplně bych řekl, že neděláme koncepčně a bohužel stále tam narážíme na celou řadu problémů. Asi takovým jako nejpalčivějším problémem vždycky u vodních toků a řekl bych, že v určitou dobu to bylo hodně jako top téma, byla záležitost obnovy fluviálního kontinua, teď myslím jako v tom podélném profilu. Jo? To znamená odstraňování bariér, budování rybích přechodů, ale řeka, říční systém, to není pouze voda, to nejsou pouze organismy, které se tam pohybují, to jsou například také sedimenty, které se tam pohybují, nedostatek sedimentů nám někde může vyvolávat efekt hladové vody a je to opravdu jako složitější systém, než na první dobrou si myslíme, že to tak je. A kolegové už zmiňovali i ten prostor právě té příbřežní zóny, to znamená riparian zone, kdy celá řada těch pobřežních ekosystémů je od té řeky odpojena. Jo, je odpojená ať už tím, že tam budujeme protipovodňové valy, hráze, nebo že fakticky zkapacitníme koryto, aby absorbovalo teda tu danou povodňovou vlnu. Ale neuvědomujeme si, že to, co potřebujeme, je například ta jarní inundace, stání sněhu a najednou ono už to nefunguje, jo? Protože jsme to odpojili. Další věc je ten třetí rozměr kontinua fluviálního, a to je vertikální, kdy sedimenty, které jsou uloženy podél vodního toku, ale i které jsou vlastně v korytě, to znamená, jak vypadá ten sediment, který je na dně, jestli je to vydlážděné koryto, které je a vytváří bariéru pro to, aby mohlo docházet k infiltraci. Nebo tady máme celou řadu nepůvodních povrchů právě v nivě nebo v nějakých údolních stupních, tak samozřejmě může zabraňovat infiltraci. Velmi důležitému momentu, který z hlediska naší adaptace na klimatickou změnu, kdy potřebujeme tu vodu jaksi schovávat. My potřebujeme někde uchovávat a ideálně je v místě, kde nemáme výpad. Jo, to znamená například v podzemí, v těch podpovrchových rezervoárech. No a to, co se určitě jako povedlo, to asi vnímáte, ne samozřejmě na všech vodních tocích, určitě byste dokázali každý z vás říct nějaký vodní tok, kde to úplně ideální není, je čistota vody. To znamená, jakost vody se poměrně výrazně zlepšila. Některé samozřejmě menší vodní toky, které protékají našimi vesnicemi, stále vykazují poměrně vysokou míru znečištění. To je to, že se to nedostalo vlastně do nějaké té zóny vlastně počtu ekvivalentu obyvatel, aby tam mohla vlastně vzniknout třeba čistírna odpadních vod dotovaná, nebo se to řešilo teda nějakýma polovičatýma, řekněme, cestama.
No ale samozřejmě naprosto jako zásadní podíl na všem tohleto znečištění má samozřejmě zemědělství. Jo? To znamená eutrofizace vod prostřednictvím právě těch splachů, reziduí, ať už hnojiv nebo pesticidů, které se dostávají do vodního toku. No a samozřejmě bychom se mohli bavit velmi dlouho asi o tom, jaké další funkce, my jsme se pokusili nějakým způsobem napříč těmi různými efekty to shrnout v té příručce, kterou máte každý před sebou, které další efekty říční krajiny, lužního lesa, dobře fungujícího lužního lesa, dobře fungující řeky jsou a jsou spojeny právě s tím fenoménem, že tam je přítomná voda a že voda je tím regulačním faktorem z hlediska efektu právě zvyšující se teploty, výparu, klimatické změny. A velmi důležité je, jak kolem té řeky a v té říční krajině tedy hospodaří. Jestli tam máme nějaké intenzivní plochy, jestli tam máme zpevněné plochy, jestli tam máme naopak plochy, které umožní to, aby tam docházelo k výparu, aby docházelo k efektu nějakého ochlazování a aby se ten fenomén té vlastně energetické kapacity, kterou ta voda v tom území má, nějakým způsobem vlastně využil. No a o eutrofizaci jsem se zmiňoval, opět ten prostor kolem říční krajiny je tím místem dotoku. Tam se nám dostávají všechny ty splachy, které vlastně přicházejí z té okolní říční krajiny a je samozřejmě velmi důležité si uvědomit, jakým způsobem teda to budeme řešit a jestli tam budeme mít právě dostatečné množství těch nárazníků, těch bufferů, které by nám právě zabraňovaly tomu, aby se dostávaly právě třeba ty eutrofizované vody přímo do kory, nebo třeba pokud máme zachované bořiční jezera, ten fenomén, který můžeme vidět například v povodří, aby tam nedocházelo k té masivní vlastně eutrofizaci. No a z hlediska té funkce, kterou já vidím a kterou každý rozumí, které každý rozumí si, aspoň teda myslím vždycky. A je to pochopitelné, protože je to něco, na co si můžeme sáhnout, co můžeme vidět, je, jak hezky komunikuje řeka právě s těmi okolními mělkými zvodněmi, kde máme ten potenciál pitné vody, zásob vody. Podíváme-li se na říční síť v České republice, velmi často vidíme zkapacitněná koryta, která drénují tu krajinu a hlavní problém je, že samozřejmě ty mělké zvodně rychleji vlastně vytékají a nenaplňují se tak intenzivně, jak jsme potřebovali. A především ten efekt těch jarních povodní a nebo doplňování zásob podzemní vody právě těch mělkých zvodní při povodňování té nivy, tak jak si přestává fungovat. Jo? Nefunguje anebo nefunguje s takovou intenzitou. Je zřejmé, že pokud hovoříme o doplňování nějakých těch hlubších zvodní, tak to jsou záležitosti mnohem další, zatímco tady nám to může fungovat velmi, velmi rychle. Takže opět je to ta otázka, jak bude vypadat teda ten prostor té říční krajiny, jak se o něj budeme starat. Některé ty energetické věci, jaký efekt právě ta voda v lužní krajině a lužní les může mít, přeskočím, to si pak můžete třeba přečíst, ale opravdu ten efekt, kdy máme pouze zemědělské plochy, pole kolem vodních toků a máme tu krajinu a vysušujeme tu krajinu a ta krajina má tendenci ještě více se vysušovat právě z důvodu toho uvolněného prostoru, toho land use, toho aktivního povrchu, který tam je, tak samozřejmě na ohřeb potom té krajiny vlastně zůstává poměrně velké množství energie. A to je věc, kterou z hlediska globální klimatické změny určitě nechceme. Druhou takovou velkým tématem, který stále řeší vodohospodáři, dívají se na to samozřejmě všichni aktéři, kteří v té krajině žijí, od jednotlivých obyvatelů, od starostů, je otázka, jak ochránit území před povodněmi. To je samozřejmě velmi kritický moment. Je to moment, který má ze zákona v podstatě správce toku nějakým způsobem jako řešit, ale samozřejmě ten správce toku je opět, bych řekl, tím posledním jakoby v tom řetězu, protože v tom povodí
Je celá řada jako dalších aktérů, kteří promlouvají do toho, jestli ta protipovodňová ochrana a ty píky těch povodní, které tam jsou, budou takové, které budou pro nás rizikové, jako pro občany, pro naši infrastrukturu. Proto je velmi důležité se zabývat celou koncepcí povodí. Vidíte, že vznikl i vlastně koncept, a už máme vlastně to třetí jako plánovací období vlastně plánu povodí, plánu dílčích povodí. To znamená, je tam nějaký prostor pro participaci. Otázka je, do jaké míry dostatečně se o tom ví a do jaké míry dostatečně se účastní všichni ty aktéři vlastně tvorby těch dílčích plánů, když jsou ve fázi vlastně toho otevření. A je zřejmé, a na to poukazují hydrologické studie, které buď to jsou dělány experimentálně, to znamená na menších povodí, nebo jsou to hydrologické studie, které ukazují a berou si jako některá povodí jako ten příklad, kde se studuje právě efekt využití území na pík a délku probíhající povodně, tak je zřejmé, že velmi rozhodující je to, v jakém zdravotním stavu je celé to povodí. A mohli bychom se bavit vlastně o tom, jak probíhá povodeň právě třeba v říčním systému, kde máme volnou nivu, kde ta niva může právě fungovat při těch inundacích, to, co ukazoval velmi hezky kolega Koleva, jak ta řeka vlastně vybřeží a jak se potom zase vrací a zase tam máme ty jako vedlejší efekty doplňování zásob podzemní vody, potenciál rozrůznění těch jednotlivých stanovišť a jak funguje samozřejmě řeka, která je jako upravená nížina, kde ty efekty a ty pulzace. A teď si to promítněte na to, co zase říkal v první přednášce kolega Škarpy. Ve chvíli, kdy máme přirozeně povodí, která se vyznačí velkou rozkolísaností útoků, to znamená, pokud do takového typu povodí a takto upravené řeky vidíte právě ten vysoký útok. Jo? To znamená zase, je tam nějaká velmi vysoká energie koncentrovaná, která může způsobit další problém v tom území. To znamená dneska já už tomu ani neříkám jako alternativy. Já někdy alternativa jako tahá za uši, protože mně to připadá, že to je spíše rozumná cesta. Je to cesta, která je v mnoha ohledech, v mnoha povodích vyzkoušená, že má jasné efekty na to, jak řešit a jak snoubit protipovodňovou ochranu, protierozní ochranu právě s podporou některých těch environmentálních funkcí povodí. Tak samozřejmě to je jedna z cest, kterou jí například se zaměřit na to a komunikovat třeba se zemědělci, že prostě jako není dobrý mít to pole do oraní až do břežní čáry. A podívejme se tady, když půjdeme v řece Opavě, tak tam máte do oranou prostě pole až do mrtě. Co to jde? Já kolikrát říkám, jak ten traktorista, jaký to je teda, má rád asi adrenalin, jo? Protože jako tam se otáčet na té hraně v podstatě příkrého poderodovaného břehu klobouk dolů. I když teda spíš bych řekl, že nic hezkého nevytvořil. No a ten koncept, kam dál, samozřejmě existují různé modely. Můžeme stále vidět, že když se koukneme na současnost, tak vidíme, že samozřejmě stále sílí právě to využívání vodních toků a říční krajiny spíše takovým tím klasickým exploatačním způsobem. Pro vaši informaci, studie, která byla nedávno zveřejněná, hovoří o tom, že v roce 30 budeme vlastně využívat asi 90%, budeme ovládat asi 93% odtoků řeka na světě, jo, globálně. Což je brutální samozřejmě jako snaha lidí ovládnout ten odtokový proces a nějakým způsobem ho monitorovat, anebo nějakým způsobem ho ovlivňovat. No a nebo teda vykročíme nějakým environmentálně šetrným scénářem a teď bychom si mohli dělat nějaké idealistické nároky na to, že budeme aplikovat ten environmentálně šetrný scénář v celých povodích, nebo v nějakých dílčích povodích, nebo v nějakých jako úsecích. Otázka je, do jaké míry intervence jenom na nějakém úseku je efektivní, jestli opravdu funguje. Když jenom vycvakneme určitou část, zrevitalizujeme, uděláme tam nějaké věci,
ale v rámci toho fluviálního kontinua je fakt důležitý to, co se děje nahoře i to, co se děje dole, protože ono to spolu komunikuje. Jo. Takže jsou různé momenty, anebo teda snaha hledat nějakou jako rovnováhu, nějaký vyvážený stav, kdy budeme samozřejmě stále nějakým klasickým způsobem říční krajinu využívat, na druhou stranu budeme hledat možnosti i těch dalších ekosystémových služeb, která ta říční krajina přináší. V tomto směru jsou naprosto zásadní aktéři, kteří na tom participují. Rozhodně byste neměli vnímat, že to je pouze správce vodního toku, ale správce vodního toku potřebuje mít partnery. Potřebuje mít partnery v povodí, potřebuje mít samozřejmě osvícené politiky, kteří vytvářejí koncepce a jdou teda do nějakých legislativních rámců, ale zároveň potřebuje celou řadu těch partnerů, které tady vidíte, hospodáře, rybáře, kteří řeknou, tak jako my máme očekávání, jsou naše taková. A asi je zřejmé, že některá očekávání můžou být protichůdná. Jo? To znamená, že rybář, když to vemu s nějakým průmyslníkem, který bude chtít odebírat vodu nebo který bude provozovat malovodní elektrárnu, tak asi s tím rybářem nemusí úplně jako souznít. Jo? Ale je tady cesta na to, aby se to harmonizovalo právě v různých tedy takovýchto setkáních, aby jsme si jako vyjasňovali, co má větší váhu a kde vzniká tedy ta zásadní věc, kterou bych nazval nebo bývá nazývána veřejným zájmem. Možná veřejným zájmem jako toho vyšší důležitosti. Jo? Hezký příklad, když si vezmete veřejný zájem, který teda v rámci kanálu Dunaj-Odra-Labe byl zdůrazňován, že proč ten plavební kanál máme mít, tak hlavním veřejným zájmem na začátku byla jako doprava materiálu zboží. Jo? Jenže pak se najednou zjistilo, že ono to zboží ani jako tak jako není, co by jsme vlastně jako dopravovali, tak se začaly hledat jako další veřejné zájmy. A dalším tím veřejným zájmem začala být akcentovaná rekreační plavba. No. Takže dobře, vznikly projekty, dokonce možná víte, jsme daleko od Vltavy, že třeba na řece Vltavě vznikla strategie, že se celá Vltava vlastně musí usplavnit pro právě tato malá plavidla, takže se staví výtahy jako na Slapek, jo, aby se překonala teda ta přehrada. A čerpají se na to evropské peníze. A ty evropské peníze taky mimo jiné říkají, no když vám dáme ty peníze na to usplavnění, tak taky to musí být ale udržitelné. Jakým způsobem teda povodí Vltavy zajistí udržitelnost tady toho projektu, když co tam jezdí s těma loďkama, v podstatě jako nebudou platit nic peněz jako za to, aby přebytli tu hráz. No tak co udělalo povodí Vltavy? Zdražilo kubík pitné vody pro lidi. Je to veřejný zájem? Jo? Představte si, kdybyste tohleto tady jako aplikovali na tady jako na náš kraj, jo. Připadá nikdo o tom neví. Jo. 12 halířů, to jako není moc, ale když si to spočítáte v tom objemu peněz, tak to jsou jako docela peníze. Takže tohle je docela zásadní. No a existují samozřejmě, a tím se zabývají hodně jako geografové, to znamená environmentální, jak si řekněme, orientované vědy, které se snaží dívat tedy na určité koncepce, určité scénáře, jak v té krajině hospodařit, co tam teda dělat. A promítají to samozřejmě do určitých vlastností té krajiny, to znamená z hlediska právě těch ekosystémových služeb, jestli budou se zlepšovat, jestli se budou zhoršovat, jestli teda bude ta krajina poskytovat spíše hlavně ty zásobní funkce, to znamená, že budeme mít vysoké výnosy na polích a tak dále. A nebudeme tolik akcentovat teda ty další ekosystémové služby. Takže na to existuje celá řada studií, které vlastně potom prokazatelně ukazují, jestli budou klesat určité ty skupiny těch ekosystémových služeb, jestli se budou zlepšovat nebo zhoršovat. Zásadní příležitost pro nás v tuhletu chvíli je, a myslím si, že to není vůbec o rezervách, protože když se podíváte na přítoky na dílčí povodí, tak v podstatě to najdeme ve všech povodích, kam se kouknete, tak samozřejmě je možné se bavit o tom, co s těma řekama jako dělat, kam dál postupovat.
jestli teda jít cestou revitalizací, nebo jenom prostě umožňovat renaturace vodních toků tím, že ty vodní stavby nebo ty vodohospodářská díla na tocích v rámci úprav prostě jsou degradovaná, degradují a už je zbytečné obnovovat, protože ukazují, že nemají prostě jako funkce, nemají trvalou udržitelnost v tom území. Jo. Nebo začít uvažovat o multifunkčním modelu říční krajiny. To znamená, že to nebude pouze jako ten upravený koridor, ten upravený recipient, ale že opravdu tam budou ta propojenost s tou okolní krajinou. A samozřejmě měli bychom začít tím, že identifikujeme ty potenciály a budeme ruku v ruce samozřejmě s protipovodňovou ochranou, protože revitalizační opatření, renaturační opatření by neměly být dělány, by tě mám rád, pouze pro obojživelníky, ale měly by být samozřejmě ruku v ruce, by měly ukazovat právě ty multiplikační efekty, které by tam měly. No a k tomu samozřejmě už se ukazují naštěstí teda i v České republice, že máme některé příklady. Máme určité nástroje technických revitalizací, které se uplatňují, někde jdeme cestou renaturace vodního toku, že se on po povodní jakoby zbaví samozřejmě toho opevnění a začne znovu hledat tu svoji jako dynamickou rovnováhu, protože vodní toky jsou entity jako dynamické, nejsou to žádné statické jevy. Takže najdeme celou řadu jako příkladů, kde to nějakým způsobem uplatňované je. Hodně akcentované jsou i v západní Evropě třeba povodňové parky, to znamená opravdu jít cestou toho extenzivního využití říční krajiny, využití hlavně právě pro tu inundaci vody během povodní, jak snížit ten pík té povodňové vlny. Možná jste včera zaznamenali, opět Praha, my můžeme závidět teda jakoby v tomto případě Pražáku, protože opravdu pokračujou, vznikl koncept a včera byl zveřejněný koncept, vlastně soutěžní návrh, který byl vybrán povodňového parku. Jo, super, vlastně Berounka Vltava. Jo, to znamená tenhle ten prostor, který vždycky tvořil a byly tam problémy, protože na soutoku velmi často jsou problémy, jo. Jsou takové oblasti, jsou problematické. Teď si vemte, my jsme z Ostravské Pánvy, jo. Teď tady máme soutoky karpatského fenoménu, českomasivního fenoménu, teď se nám to tady všechno mrzká, když půjdeme do Plzně, tam to máme to samý, že jo, tam to taky takhle pěkně se to stýká. Tak co s tím budeme dělat? Půjdeme furt tou cestou, že to budeme za každou cenu jako udržovat nějaký jako mantinelek a pak zase přijde jako povodeň SB. Někde ano, někde to musíme dělat, ultravilánek, tam samozřejmě. Ale v těch meziprostorech, v těch místech, kde bychom mohli něco takového dělat, tak samozřejmě přichází tenhle ten koncept. Hospodaření v inundačních zónách. Existuje celá řada příruček, když se člověk koukne jako do zahraničí, opravdu se na tom pracuje. Jsou tam zemědělci, kteří jsou pionýry a pilotními farmami, které ukazují, jak teda hospodařit v té krajině, která je pod vlivem třeba povodňové situace. No a samozřejmě ty multiplikační efekty tam jsou. Donedávna jsme neměli příliš mnoho informací o tom, jaký efekt třeba může mít říční dřevo, které je v blízkosti nebo v korytě. Dneska existuje celá řada studií, protože jedna oblast fluviální geomorfologie se tomu velmi intenzivně věnuje. Jmenuje se mrtvému dřevu, věnuje se říčnímu dřevu. U nás vlastně na katedře máme taky skupinu, která tohleto jako řeší kolem docenta Dali. A je to super, protože se ukazuje, že opravdu dokáže to říční dřevo, pokud je s ním dobře pracováno, snižovat některé efekty povodňových situací třeba kolem 1/5. Jo. A jsou studie opět na některých povodích, které ukazují, že třeba se velmi hezky prodlouží díky tomu délka pohybu vody tou říční krajinou. Tady v té studii, třeba tady v tom povodí až od 1 na 20%, narůstá vlastně frekvence, po kterou vlastně ty akumulace se tam objevují. A co je důležité, redukuje to nějakým způsobem taky ten pík vlastně té povodí. To znamená, je to ukázka toho, že ta říční krajina dokáže samozřejmě s tou povodní také pracovat, ne samozřejmě u těch extrémních s velkým magnitudem úplně 100%, ale vemte si, Vltavská kaskáda.
obrovská soustava vodních děl a ochránili Prahu v roce 2002 před povodněma? Já myslím, že jako ne. Jo, takže jenom vidíme, že tady nejde o tu cestu, aby jsme si teď jako z vodosprávy říkali, vy jste to dělali blbě a děláte to blbě. Ne, myslím, že by se měli společně hledat nějaké cesty, jak zlevnit vlastně tenhle ten prostor. No a samozřejmě jsme tady nad Ostravicí, máme tady ten hezký jako příklad, jak řešit řeku ve městě. Tady je takový extrémně zajímavý příklad z Jižní Koreje, ze Soulu, kdy tady, kdybyste se na to koukli, tady pod tím tekla řeka. Ta řeka byla samozřejmě zastavěná, totálně jako zničená. Potom přišli soulský magistrát, nebo jak se to tam jmenuje, s tím, že teda znova otevřel tu řeku. Otevřeli, vidíte, ten koridor je úplně uzoučkej, jo? To je opravdu jako úzký, kde bych řekl, tahle jedna a půl týhle místnosti, a to je ten prostor vlastně pro tu řeku v tom území. Přesto to udělali stylem, který je úžasný. Je to prostě využití toho prostoru proto, že to je teda ve městě, má to být místo pro lidi, a maximalizovali ten zisk, ten efekt těch environmentálních funkcí. Když byste se koupili do Lonely Planet, kam jít v Soulu, tak mimo jiné po té revitalizaci tady té řeky, kterou ani nevyslovím ten její název, tak se stala vlastně jedním z highlightů pro všechny návštěvníky Koreje, který tam přijeli. Je to fakt úžasný jakoby místo. Vidíte, je to zelený koridor. Přestože to je prostor, který je takhle jako ohrázovaný, tak ale na každých, já nevím, 100-200 metrů máte nerezový žebříky, po kterých můžete svít z dolů, děti prostě challenge, jo, tak tam prostě lezou a mají prostor v té říční krajině. Podívejte se na čistotu vody, podívejte se tady na ty ryby, co tam plavou, jo. A je to opravdu využití toho prostoru a nikdo se nebojí toho, že tady jsou nějaký nášlapní kameny, jo. Dejte tohleto do vodního toku ve městě. Šutr, pryč s ním, povolej, ruce, jo, pruse, jo. Takže dá se to samozřejmě řešit, dá se to. My v současné době řešíme, my ani tak neřešíme ty věci jako vědecký, jo, ale nějaké aplikační řešíme teď na Dolním Labi. V rámci, víte, že jsou takové dva hotspoty v rámci Dunaje od Labe kanálu. Stále ještě otázka je, jestli budeme mít kanál tady do Polska na Odře, nebo jestli budeme mít hlavní stupeň Děčín, jo. A tak my jsme teď v rámci Tačeru vlastně vykročili do toho prostoru a vpadli jsme do toho prostoru tím, že chceme ukázat, jak by mohla vypadat řeka Labe v Děčíně, v Ústí. A společně teda s projekční firmou Envicons vytváříme nějaké jako nápady, co tam všechno dělat. Možná ukázat jako Děčíňákům, že fakt jako záchrana toho města není v tom, že znova tam budou jezdit jako remorkéry a že se jim tam zatopí Labe, který je dynamický, takže tam budou mít vlastně stagnující vodu. Spíše jim ukázat, že to jde udělat jako jinak. A bohužel to obyvatelstvo je tam tak zmasírovaný, jo, že prostě všichni si myslí, že se vrátíme do roku 85 a že tam zase jezdí čífáci a z Hamburku budou vozit, já nevím, dámský kalhotky nebo nějaký časopisy zajímavý, jo, nevím, jo. Prostě fakt je to hrozný a je to zmanipulovaný a vůbec se nedívají na tu území, který má neuvěřitelný potenciál, protože kdo jste byl v Děčíně, vidíte tam nádherný kanion Labe, máte tam prostor pro lezení na pastýřské stěně, máte tam zámek a teď uděláte co? Zpomalíte to k řeky a uděláte tam z toho přehradu, uděláte další střehu. Jo, to je prostě věc, kterou si asi ty lidi neuvědomují. Tak a závěr, jeden hezký příklad tady z Odry. Včera jsem se byl proběhnout kolem Odry a furt kolem toho běhám a normálně mě to nějak jako necvaklo, jak člověk nějak nad tím se snaží nepřemýšlet. Tady můžete vidět, jak v rámci přípravy kanálu Dunaje Odra Labe vzniklo na Odře už některá jako uvaziště pro lodě. Jo. Takže tady vzniklo jedno a tady na protějším břehu je druhý. Mě by jenom zajímalo teda,
Jak bude tady to úvaziště a tadyhle ten pidí přístav fungovat, když oni kluci to umístili na jesetním břehu, který neustále akumuluje? Jo? Já to nechápu. Já jako, to je úplně jako základ jako fluviální geomorfologie, jo? V základním kurzu. Takže já si myslím, jestli to není záměr, že tady budeme furt odtěžovat vlastně tu akumulaci a budeme spotřebovávat peníze daňových poplatníků. Kolikrát ono to není totiž o tom, jestli příroda má újmu nebo nemá újmu, ale možná, že by úplně stačilo se kouknout na ekonomické efekty, který tam má. Takže záběrem toho mýho vystoupení bychom možná měli postupovat nějakým takovýmhle jako kroku, nebo měli bychom si uvědomit tyhle ty jednotlivé věci. Tohle to si myslím, že je naprosto důležitý partnerský fakt všech těch jako aktérů v tom povodí, aby věděli, že to povodí bude vypadat tak, jak společně se dohodnou. A my jsme se vlastně tady při té brožurce nějakým způsobem jako trošku inspirovali tím, co už jako dávno na západě funguje, že třeba prostě správci vodních toků toho povodí dělají takovéhle manuály pro občany, aby věděli vlastně, co tam je, co je důležitý. Takže tady třeba vidíte povodí vlastně ve vztazích, jo, je to nějaký vlastně průvodce občana tím, jak chránit a obnovovat naše povodí. Takže i to je v podstatě jako cesta a možná kvůli tomu jsme tady. Děkuji vám za pozornost. Tak, děkujeme. Jsem člověk, který se prakticky živí územním plánováním a proto to téma, které tady je trošku odlišné od těch ostatních témat a budeme se chvíli věnovat problematice územního plánování, respektive problematice toho naštěstí snad už definitivně odpískaného kanálu z pohledu územního plánování. Tak. Obsah té prezentace vidíte tady, chvíličku budeme hovořit o nějakých obecných záležitostech. Byť samozřejmě předpokládám, že těm, kteří se s územním plánováním potkávají, tak jsou jasné. Možná je dobré si je připomenout. Potom si řekneme o tom, co se stane, co by se mělo stát v oblasti územního plánování v návaznosti na usnesení vlády z 8. února. A pak si uvedeme nějakých pár příkladů tady z Moravskoslezského kraje. Tak, pár pojmů. Chvilička vzdělávání v oblasti územního plánování. Co je územní rezerva? Mluvíme tady o tom, že tady vláda rozhodla o tom, že se nebude realizovat záměr a hovoří se o tom v souvislosti s územními rezervami, které jsou vymezeny v zásadách územního rozvoje krajů a územních plánech tradic. Územní rezerva je vlastně takové území, buď plocha nebo koridor, v našem případě tedy ten dolní koridor, který říká, že v určitém území se má prověřit, jestli nějaký daný záměr, může to být třeba i škola, může to být samozřejmě silnice, může to být vodní cesta, jestli v tom území ten záměr lze postavit, lze realizovat. To je územní rezerva. Z toho důvodu se také to území nějakým způsobem chrání. Říká se, že v tom stavebním zákoně a dalších dokumentech se říká, že v tom území se nesmí zrealizovat nic, co by případně zabránilo tomu záměru, dokud se tedy neprověří, jestli tam bude nebo nebude. Co je podstatné, je to, co je stučnělé. To znamená, že územní rezerva nezakládá možnost tu stavbu umístit, čili nebo povolit podle stavebního zákona. Když chcete postavit tu školu, pro kterou jste vymezili územní rezervu nebo kanál, musíte nejdřív provést změnu územního plánu. Samozřejmě v případě té školy to je jednoduché, v případě kanálu mělo by to bylo složitější. Ovšem v našem systému územního plánování i tak by se dal prosadit. Čili to je podstatné. Územní rezerva nezakládá možnost výstavby čehokoliv, pro co je vymezena. Jaké máme u nás územně plánovací nástroje? Další vzdělávací záležitost v oblasti územního plánování. Máme jako nejvyšší nástroj zatím pouze politiku územního rozvoje, což je
dokument spíše opravdu politický, strategický, neřadí se mezi územně plánovací dokumentace. Na úrovni republikové by měl vzniknout územní rozvojový plán, ale to se ještě nestalo. Na tom se pracuje už dost dlouhou dobu, ale bohužel ještě není. Možná naštěstí, nechci to víc rozebírat. Já jsem tady udělal výřez jedné z mapy, oni jsou v takto vlastně hrubém měřítku v politice, kde jsem vymezil tu červenou přibližně trasu vlastně dolů na území Moravskoslezského kraje. Není v té politice nijak zakreslen. Jsou tam pouze dva odstavce, které říkají o tom, že se tedy sleduje ta možnost toho záměru a kraje a obce mají za úkol vymezit územně plánovací dokumentaci územní rezervy pro jeho budoucí realizaci. Nebo pro prověření jeho budoucí realizace, abych to řekl správně. Pardon, v intencích toho, co jsem říkal předtím. Čili to je politika územního rozvoje. Bez grafického, nebo teda už snad nikdy, grafického průmětu toho kanálu. Toto je dokument, který se jmenuje Zásady územního rozvoje Moravskoslezského kraje, který vlastně už nějakým způsobem tu územní rezervu vymezuje. Každý z těch krajů to má jinak. Kdybyste viděli všechny ty přednášky, které jsem vlastně připravoval pro ty jednotlivé kraje, tak tam je vždycky ta územní rezerva nějakým jiným způsobem. Tady je to takhle takovou tečkovanou čárou, která toho vlastně moc neříká o územních dopadech té záležitosti. No je to územní rezerva, ani se vlastně z toho nedá příliš odvozovat, jak velké území by mělo být, jak jsem říkal, chráněno pro případně ošetřeno proti nějakým negativním záměrům, které by ovlivnily realizaci toho kanálu. No a poslední je územní plán. Ještě jsou samozřejmě regulační plány, ale o těch mluvit nebudem. Územní plán, který už má tu územní rezervu, aspoň tento, opět je to v každém jinak, nějakým způsobem územně umístěnou, územně vymezenou, je to jeho vlastně úkol. V té naší legislativě je stanoveno, že všechny podřízené nebo podřazené dokumenty, to znamená územní plány a zásady územního rozvoje, se musí podřídit politice územního rozvoje a územní plány se musí podřizovat zásadám územního rozvoje. Dokonce platí to, že když si nějaká obec řekne, že nějaký záměr, že to by třeba silnice, setkali jsme se s tím, nebo i případně ta rezerva toho kanálu, že jí nechce, tak existuje možnost, v případě je to třeba už konkrétní koridor v zásadách územního rozvoje, povolit tu stavbu jenom na základě toho koridoru v zásadách územního rozvoje. Takže to je prostě taková věc, o které vždycky mluvím, že se neustále potlačuje jako pravomoc samospráv v tom procesu územního plánování. A mě to vlastně umožnilo i osvý můstek tomu dalšímu slajdu, jaké je vlastně tedy postavení samospráv. Od roku 2006, kdy vstoupil v platnost stávající, ještě pořád platný stavební zákon, i v tom novém stavebním zákoně, je vlastně řečeno, nebo je teda snaha, jak jsem řekl, o umenšování pravomocí samospráv v územním plánování. Nicméně pořád mají samosprávy dvě zásadní práva. A to první je, že jedině samospráva může rozhodnout o pořízení nového územního plánu, ústavního toho územního plánu, nebo o jeho změně. Nikdo jiný to za ní udělat nemůže. Nemůže přijít developer a řekne, tady mi uděláte změnu územního plánu, jsem se rozhodl, vy to uděláte. Nemůže přijít nějaký jiný, třeba investor, jak třeba vodní cesty, ředitelství vodních cest, a říct, tady mi uděláte, vymezíte koridor pro nějakou prostě stavbu. To nejde. Samozřejmě pořád ale platí to, co jsem říkal, o nadřazenosti a podřazenosti těch územně plánovacích dokumentací. Takže když se prosadí
nějaká stavba do zásad územního rozvoje, tak musí být do územního plánu přijata. To je bohužel problém, se kterým se setkáváme v praxi. Někdy je to pozitivní, dost často i negativní. No a to druhé a zásadní právo, nejzásadnější je, že jedině samospráva může schválit a vydat územně plánovací dokumentaci. Ať tedy územní plán nebo jeho změnu, je to jenom a jenom právo toho zastupitelstva zjednodušeně. Nikdo jiný to zase za něj udělat nemůže. Jinak je to třeba s územními studiemi, ale o těch mluvit nebudem, to pro toto téma nemá význam. Čili pořád tu hlavní roli v tom územním plánování drží ta samospráva. I když do toho vlastního procesu, ten projednávání, to proces pořizování, jak se tomu říká, tam už jsou její pravomoci vlastně okleštěny. Tam je víc kladena jaksi pravomoc těm úřadům územního plánování. Tak. Pojďme dál. Tady už je taková věc praktická, co se vlastně stane, nebo co se má stát. Na základě toho, co vláda rozhodla svým usnesením, to je to číslo 105 z 8. února, jestli se nepletu, tohoto roku. Vláda rozhodla, že záměr se nebude sledovat a zároveň uložila pořizovateli politiky územního rozvoje, což je Ministerstvo pro místní rozvoj, udělat aktualizaci politiky územního rozvoje. Už tady pan Karlík říkal, že už se vlastně projednává, že už je připravená, že se začíná projednávat ta aktualizace, což je pozitivní. Úkol je udělat to do konce tohoto roku, včetně všech projednání, vydat tedy to, schválit vlastně tu změnu té politiky, což je tedy úkolem vlády. Ministerstvo pořizuje, vláda schvaluje. A následně budou probíhat aktualizace zásad územních rozvojů krajů. Říkám, že by bylo vhodné, aby kraje té aktualizace připravovali hned, protože je dost pravděpodobné, že politika bude schválena, ta aktualizace, aby se to zbytečně nezdržovalo, protože následně bude možné rušit ty rezervy v územních plánech. Dokonce jsme se ptali, nebo jsem se ptal svého známého dobrého právníka v oblasti stavebního práva, ten říkal, že by ty věci mohly běžet paralelně, protože z výkladu určitých ustanovení stavebního zákona je možné dovodit, že lze paralelně zrušit tu rezervu jak v zásadách, tak v územních plánech. Nicméně je to věc názoru jednoho právníka, znám to tři právníci, pět právních názorů, tak bylo by asi vhodné, aby v tomto případě Ministerstvo pro místní rozvoj si nechalo pořídit nějaký, řekněme, zásadní rozbor o více právníků a na základě toho případně udělal nějaký metodický pokyn. Otázka je, jestli by to nebylo pomalejší než ten proces, tak jak je tady na stíně. Půjdeme dál. Co se může stát, nebo co by se mohlo stát, až dojde ke změnám, nebo ke zrušení těch rezerv? Jaké změny v území můžeme nastat? Můžou nastat, pardon. My víme, tady je to práce kolegů, bude tady prezentována vlastně na závěr, velice precizně zpracovaná analýza využití, stávajícího využití pozemků, které jsou v té územní rezervě dolů, nějaké šířce, odvíjející se od toho, co vysvětlí kolegové, jak k tomu přistupovali. A naopak ale neexistuje, což by se stát asi mělo, jakási analýza z hlediska územního plánu. Analýza různých potenciálů, ale také rizik a limitů. Ve vztahu k územnímu plánování, myslím, co by se mohlo stát? Takovou analýzu by mělo zajistit podle mě MMR nebo případně kraje pro své území. Jenom tady vlastně navážu na to, co už tady zaznělo. Na území Moravskoslezského kraje vlastně
Ten koridor běží nejdřív, když budeme tedy od spoda, od jihu, běží kousek Kuřičky do Luhy, potom přechází vlastně už do Nivy Odry, mezi tím tam kolem Jeseníku Odru dělá takový zvláštní, vlastně zvláštní okruhu přes neříční prostředí, zase přes nějakou terasu. Nejzajímavější je to tam samozřejmě v Pardubickém kraji, to už tady kolega říkal, že tam překonává vlastně skoro horská nebo vrchovinná prostředí, což je fajn, když vodní kanál vede po horách. A... no, pardon. A pak samozřejmě, to už tady taky zaznělo, bylo to tam už prezentováno, přichází vlastně po hranici chráněné krajinné oblasti Pohodří a převážně tedy pozemky zemědělskými a lesními, ale poměrně hodně zasahuje okraje sídel a i některé jakoby, části těch sídel, což by znamenalo třeba likvidaci nějakých obytných území a tak dále. A zásahy samozřejmě do práv vlastníků těch objektů. Jaké jsou scénáře? Myslím si, že v naprosté většině dojde k tomu, že z té územní rezervy se to vrátí do volné krajiny. Zemědělská krajina, lesní krajina, samozřejmě asi s tím akcentem na ochranu přírody krajiny, zejména právě tam, kde to tedy atakuje ty nivy, nebo přímo toky, což je v té severní části tady vlastně až Bohumínu, kde to vlastně jde téměř, nebo jde to souběžně s tokem. S tokem řeky. A, takže to je jeden scénář. Druhý scénář to je, že v těch územích, kde je koridor rezervy vymezen přes zastavěná území, dojde úlevy všech těch vlastníků, odblokování té zastavby, zrušení té hrozby, že od těch vlastníků, pro ty majetky přijdou a budou si moct třeba svoje domy zrekonstruovat. Nějakým třeba větším rozsahu, než jenom vyměnit kliky. A s tím zápasem. Ta další možnost je, i když tady v kraji ne až tak častá, jsem na některých místech byla častější, kdy ten koridor jde po kraji zástavby, že na tu zastavitelnou část může navrhovat vymezení nějakých nových zastavitelných plot, třeba pro bydlení, nebo pro nějaké výrobní aktivity. Pokud to samozřejmě, pokud se dostaneme, nebude narážet na nějaké další limity a omezení. Tak. A samozřejmě mezi tím, já jsem to přeskočil, je odblokování zastavitelných ploch, které mohou být dotčeny. Zase tady v kraji jsme to neidentifikovali, největší problém s tím měla Mohelnice v Olomouckém kraji. Tam to zasahovalo obrovský kus vlastně zastavitelných ploch průmyslové zóny. Pro vybavenost, včetně sportovní třeba a pro průmysl. Tak. Co je důležité, že platí? Že stále v těch územích platí limity. Platí limity ochrany vlastně technické infrastruktury, platí limity z ochrany přírody, zde teda hodně v souvislosti s tou chráněnou krajinnou oblastí. Platí limity související se záplavovými územími, které jsou poměrně přísné, ne ovšem vždycky přísně dodržované, to asi znáte všichni. A platí samozřejmě jeden významný limit, a to je limit ochrany zemědělského půdního fondu, který je velice přísný, je pro nás jako takovým největším, vlastně největší bariérou v rozvoji. Přidávání nových a nových ploch v územním plánu. Teď neříkám, že bychom to chtěli vždycky. Nikdy jsme rádi, že nám to ty dotčené orgány takhle zastaví. Protože nikdy prostě je těžká dohoda s politickými reprezentacemi. Tam je podstatné, že když chcete přidat novou zastavitelnou plochu, například formou změny územního plánu, tak musíte prokázat potřebnost té plochy. A jestliže on je to stavenou v stavebním zákoně, ten říká, že nelze vymezovat nové plochy, pokud neprokážete, že už všechny plochy, co byly vymezeny v předchozím územním plánu nebo v tom platném,
že už jsou využity, nebo je nelze využít. Bohužel z praxe našeho územního plánování, myslím, její provádění, není taková, že by se to tolik držela. Každopádně to chrání tedy nejvíce lokální ZPF, které nám prostě nepřipustí novou plochu. Pokud neprokážete, že jde o veřejný zájem, což ale veřejným zájmem se ne, za veřejný zájem se třeba nepovažují plochy bydlení ani plochy pro výrobu. Možná by se dalo prokázat, že to může být plocha pro školu, možná, určitě samozřejmě většinou infrastruktura, ta se připouští. No a další varianta je, že prokážete naplněnost, tamto procento, které je tam uváděno, čili přibližně 3/4 těch ploch, je orientační, není nikde stanoveno, je to jenom hlasa, jakási zkušenost, kterou máme. A třetí možností je, že vlastně uděláte výměnu. Chcete novou plochu, nemáte, není to veřejný zájem, nemáte zastavěny ostatní plochy, ale víte, že tady zrovna by se někdo, nebo i ta obec sama, chtěla, že by tam chtěli realizovat něco smysluplného, tak můžete říct, tak my tuhle tu plochu zrušíme, plochu o stejné výměře a stejné nebo lepší kvality půdy zrušíme a chceme tam tuto plochu. Tak v tomto přijít novou plochu. V tomto případě samozřejmě je možné takto postupovat. Nevím, jak je zkušenost tady v Moravskoslezském kraji, územní plány nedělám, v jiných krajích to takto funguje. Já můžu říct, že teda takhle to určitě nefunguje v Třinecku. Jo. Tam prostě ty orgány územního plánování tam dají do změny 200 změn, běžně klidně. No jo, to z orgány územního plánování se říkal, že já to moc nedbám. Nějaká prokazatelnost, že byly naplněny limity a tady jde ale o orgány ochrany zemědělských vědeckých půdního fondu. To nevím, jak tady funguje. No, tím, že máme jakoby nižší bonitu na tom Třinecku, takže tam... Krajský úřad tady v Ostravě vlastně v tomto případě určeným orgánem. Pojďme dál. Tady už jenom pár jakoby příkladů, tak co ilustrují vlastně to, co jsem teď, že, co jsem teď říkal. Vidíte tu modrou stuhu té rezervy, je to vlastně tečkované čáry přenesené. Vidíte navaznost na tu větev Oderskou v Olomouckém kraji. Já jsem si vybral, ale vlastně teď zase pro změnu půjdem od severu, příklady z územních plánů těchto sídel, které tady vidíte. Bohumín, Ostrava, Albrechtičky, Bartošovice. Bohumín, to tady bylo, ten obrázek už tady byl. Ukazovalo, myslím, že pan docent, myslím, no ne, jestli to ukazoval. Je to vlastně to ústí naší republiky do Polska, přechod vlastně řeky přes hranice. Mají ten koridor tak pěkně růžově, takový pozitivní, což jsem trošku nepochopil, ale dobře. Podstatné je, že on zasahuje vlastně v této části a v této části zasahuje vlastně už stávající zastavěné území, čili tam dochází k tomu, co jsem říkal, jsou ohroženy stávající stavby, dotčeny vlastně takové ty až skoro nedotknutelná práva u nás hodně hájená, že mám tady dům a tak, takže to je velký problém. A v této části je vlastně ten případ toho, že by se potenciálně potom zrušení toho té rezervy mohla rozšířit případně ta zástavba pro bydlení, která tam je. Takže to je vlastně příklad tedy Bohumína. Tady to máte ještě v reálu na leteckém snímku. No tam v té barevné mapě je to trochu lépe vidět, ale tady zase jsou vidět ty souvislosti. Jinak samozřejmě se dá očekávat, že v této části a v této části, tam je vlastně už ta řeka, zůstane vlastně, se vrátí zpátky ta zemědělská, nebo respektive zůstane ta zemědělské využití těch pozemků. Ostrava. Tady by se dalo očekávat, že bude velký jakoby zásah právě do těch zastavěných území nebo zastavitelných území, ale není tomu tak. Ono je to vlastně vklidněno pouze po tom toku. Je to tady ten modrý čárkovaný koridor, takže v podstatě se to dotýká jenom nezastavitelných území vlastně kolem řeky. Čili žádný
velký drama v Ostravě se vlastně nestane. Jenom se uvolní ta řeka. Jak s ní naložit dál, to je samozřejmě otázka. Jak ji třeba revitalizovat, jak využít, jestli tam neudělat něco takového krásného jako v tom soudu, nebo ještě krásnějšího, protože je to širší. Je tam víc zachovaného toho přírodního prostředí, tak se vřené. Čili to je Ostrava. Opět v reálu vidíte, že to je vlastně volná krajina, i když teda sevřená mezi tím vlastně vysoce urbanizovaným, hodně průmyslovým územím těch dvou částí. Tak, pak jsem vzal dvě menší obce, Albrechtičky, které jsou tam jenom z toho důvodu, že vlastně sousedí s letištěm Mošnov, z části je na jejich vlastně území. Tam se asi předpokládalo, že vlastně tam vznikne nějaký společný terminál logistický, čili to je vlastně tento prostor. Vidíte, že ten koridor sám zasahuje hlavně ten prostor letiště, což je ta fialová dopravní plochy. A jenom okrajově vlastně tady zástavbu Albrechtiček. Samozřejmě vždycky ten koridor je širší, než by byla ta vlastní stavba, takže tady se nedá počítat, že by došlo k zničení těch staveb. Většinou ty koridory jsou dělány od osy, předpokládané osy té stavby. Takže to jsou Albrechtičky, lépe se ilustrováno tady na leteckém snímku. Vidíte okraj tedy letištních drah, letiště Mošnov a vlastně ty budy, které jsou, nebo ty pozemky, které jsou tady přičleněny pro pravděpodobně pro logistická centra v tom území. Tak, Bartošovice, to je další, to je hned sousední obec. To jsem tam dal, já sice jsem ze severních původem, ale jsem dal přítelky někdy si dávno. To je strašně dávno. Vystavujeme, teda bohužel. No a takže tady je ale ten případ, že vlastně koridor zase prochází převážně zemědělskou a lesní krajinou v této části. Pravděpodobně by došlo do stavu k narušení těch cenných vlastně rybníků, kde jsou biocentra. Dokonce myslím, že regionálního významu. A tady vlastně v té části vlastně by došlo k narušení stávající zástavby Bartošovic. Tak opět se v tom reálu vidíte, že ta krajina není moc vytěšená, je to vlastně hodně zemědělská krajina bez v některých pasážích dost bez nějakých krajinných prvků. V této části je to o něco lepší, ale ta podstatná část by se toho zničila, toho, co tam je pěkné, ty lesní enklávy a krajina zeleň nebo přírodní prvky. A tady teda vlastně ta část, která by byla narušena v té vlastní zástavbě. Takže já vám děkuji za pozornost a je prostor pro dotazy. Případně komentáře. Jsem se chtěl zeptat, prosím vás, tu analýzu těch území nebo zpracovaná tak, kde? To vám ukážeme. To se za chvíli dozvíme, já se omlouvám, já to vždycky prozradím předem. To bude tady, pan docent to bude prezentovat, takže já to teď určitě nechci říct. Já jsem se chtěl zeptat, nám se hodně dostalo do zvuky lokalita takzvaná Rybník, takové dílo SPU, potažmo ministerstva zemědělství. Máme ještě možnost, že jsem to pochopil do roku 23, do konce roku, dát nějaké připomínky, aby to tam nebylo. To se dostalo do aktualizace zásad, nebo už je to schválené, nebo vydat? No tak to už máte možnost jedině to dát k soudu, jako k soudnímu přezkumu. Jestli dokonce dobře ta aktualizace územních plánů, to vlastně neudělá. Ne. Pokud je to z ruce... No, tak byste to tam měli mít. A to je jaká lokalita? Já se teda přiznám, že teda ty aktualizace děláme teda v jednáčem ateliéru, jo, takže... Jestli jí nalůru. Jo, tak já si to jo. A jakou stavu jde? Vodní nádrž. Jo, vodní nádrž. No to je další neštěstí, kterým zápasíme.
My máme v ateliéru práce rozdělenou, kolega právě dělá ty kolice ZUR, ale jako je musím autorizovat. Další neštěstí, s kterým vlastně my teda hodně zápasíme, dokonce jsem odmít dělat některé zásady územního rozvoje právě kvůli tomu, že se tam dostávaly ty vodní nádrže. Ministerstvo zemědělství se vytvořilo nějaký generel lokalit určených pro akumulaci vhodných, akumulaci povrchových vod, zkráceně LAV. A je s tím spojen opět úkol, je vymezit jako rezervy, zatím naštěstí jenom jako rezervy, do zásad územního rozvoje a pak do územních plánů. Některé ale se už jako předělávají rovnou na jakoby stavové. Nevím, jak je to v případě té vaší, můžu se na to podívat, případně, až vám k tomu něco ještě napsat, ale je to taky věc, která prostě, to je takové to ze zhůry dáno, vlastně bez rozmyslu, my s tím zápasíme na spoustě míst, v cených územích, v krajních oblastech, kde jsou vymezeny územní systém ekologické stability v chráněných krajinných oblastech a potýkáme se s tím, že tam je tam chráněná krajinná oblast určená pro takovou lokalitu, jak v Brdech, tak třeba ve Sladkovském lese, tam se hodně pohybujeme a to je prostě neštěstí, ale prostě jsou věci, které se musí udělat. Nedá se to jinak prostě, bohužel při tom našem systému tam třeba v těch Brdech, co je taky velký odpor, tak je nějaké jedné obce. Probíralo se to na všech možných ministerstvech, ale nedá se to vlastně zvrátit. Pokud teda se to nezvrátí na vládní úrovni, tak jako se to stalo teda s kanálem. Já jsem kdysi říkal jedné anglické dámě, že dělám územní plánování, co to znamená. Ona říkala, no to já znám. Tomu říkáme pick in the middle, prase uprostřed. Ze všech stran se do něj trefuje. Takže bohužel, někdy musíme bohužel dělat něco, i co se nám úplně nežíme. Tak, dobré popoludně. Já si teda podobně jako většina kolegů z katedry fyzické geografie a geoekologie a zkusím vám teda ukázat na začátku optimisticky, čo se povedlo, jak se to povedlo a jak to teda nějakým způsobem je možné dělat někde jinde, pokud ty podmínky toho místa jsou podobné. No a pak budem zvyšovat tlak tady všetkým kolegům a budem ukazovat teda místa, kde se to až tak nepovedlo, kde to je špatně, to dělám. Tak začneme teda v parku v Chrudimke, kde se teda podarila ta věc, která už byla akcentovaná kolegy, a to je ta různorodost, rozmanitost, která je v té přírodě. A teda naším snahou, cílem těch revitalizací, těch úprav by malo být toho nějakého homogénného, rychloběžníkového koryta, udělat něco různorodé, rozmanité, kde jsou důňky, kde jsou nějaké místa, kde ten proud, kde ta voda proudí teda rychleji. No a tohle to se mi v tom parku Chrudimke podarilo hodně pěkně, protože tam máte zrazu z ničeho nič nádherné koryto, do kterého, v kterém teda ještě jsou vložené právě to mrtvé drevo, o kterém už byla reč. Konce toho mrtvého dreva je jednak teda úkryt pro ty živočichy a zároveň teda opět to mrtvé drevo štartuje ty procesy, které nějak diverzifikují to koryto. To znamená, vytvárají nějakou možnost dalších tůněk, dalších nějakých rychlých částí. Takže z toho homogénného koryta se zrazu stalo město, kde máte potřebu se jí podívat blíž, kde na tu vodu máte potřebu si sáhnout a kde to vlastně vypadá pěkně, kde se cítíte nějak pěkně a hlavně ale, kde fungují ty přirozené přírodní procesy. Už tady byla reč o neporovnatelně větším toku Labe, kde teda nechceme, aby ta voda stála, že to stojí ta voda. Není dynamická, není to zajímavé pro nás, není to zajímavé pro tu přírodu samotnou. Takže jako náhle z té stojaté vody spravíte něco, co proudí, voda je živel, takže přitáhnete v podstatě lidi, přitáhnete jich k tomu vodnému toku. Zvýšení diverzity, biodiverzity, zvýšení té diverzity, jak to koryto vypadá, a estetizace v podstatě té krajiny.
Už to tady zaznívalo z několik stran, to v podstatě tady proudilo, že my se nepohybujeme pouze čisto v riečnej krajině, kde rozpráváme teda o kanále Dunaj-Odra-Labe, ale hodně velkou část tých územných rezerv tvorí krajina zemědělská. Takže máme tu možnost dělat nějaké zásahy právě v zemědělské krajině, která je tým místem, kde ta voda v podstatě nám má možnost infiltrovat, zasakovat. Máme úžasnou možnost zpomalit celý ten proces, ten cyklus tej vody a dosáhnout teda toho zadržení, které nám jde. Tady v této malé obci, v Hlančici, v podstatě dosáhli toho, že ty obrovské scelené lány pozemkou rozčlenili, opět rozdiverzifikovali do nějakých menších častí a mezi ně teda vložili nějaké průlehy, nějaké místa, kde ta voda, v případě, že teda tej vody je hodně, ta zrážka je velká, že ta voda zasákne, může se vypariť a nespůsobí erozi, protože tím to je ten obrovský problém našich scelených obrovských lánov pozemků, že ta voda nabere silu, eroduje tu půdu, způsobuje nám erozi, vyplavuje nám v podstatě tu vrchnou část tej půdy. Čiže úžasná možnost jako to zpomalit, zastavit, umožní té vodě vsakovat. Umožňuje to teda toto opatření, alebo má to viacero pozitiv, na které teda narážame. Jednalo se o malou obec, tyto příklady, bo většina těch příkladů, budem ukazovat, jsou to stránok Adaptera Awards, čiže pokud máte zájem, doporučujem ty stránky, kde si tam můžete pozrieť na další příklady dobrej praxe, tak jak by si to teda dělat mělo a mohlo. A samozřejmě opět, keď tam nějakým způsobem tu krajinu rozčleníte, vytvoríte místa pre nějaké pásy, lemy, stromů, keru, tak v podstatě zvyšujete tu biodiverzitu a zase nějakým způsobem zatraktivňujete tu lokalitu. Toto je hodně pěkný případ, kedy v podstatě kolegové vás se vám snažili povedať, že ty vodné toky, v podstatě ta komunikácia medzi nivou a korytom byla úplně prerušená. A toto je příklad, kedy ta komunikácia se obnovila. Tady v podstatě to koryto vodného toku nevíte, je tady někde vlevo. Toto je v podstatě nějaká lúka, úplně nefunkčná komunikácia, nefunkčný systém. A v centre tej nivy vytvorili, vymodelovali v podstatě nové koryto, které opět je nějakým způsobem pôznorové. Máte tam meandre, opět tam máte miesta, kde ten živočich se můžu schovat. Prodloužila sa doba, kterou ta voda tam tráví v tom koryte, protože sa prodloužila ta délka toho toku, spomalilo sa to, neuveriteľný vliv práve v tých suchých obdobiach, kedy tej vody je hodne málo a chceme opäť vodu zadržať, spomaliť a hodne pozitívny v podstate dopad. A tým, že sa obnovila tá komunikácia, o ktorej už vlastne hovorili kolegovia, ktorú hovorím, že teda je hodne dôležitá, znamená to, že to okolie môže byť často zaplavované, v tom okolí má byť práve tá vegetace, ktorá spomaluje tú povodeň, ktorá opäť nejakým spôsobom nám pomáha v tom, že znižuje ten pík, ten vrchol tej povodne a spomaluje, umožňuje nám čas sa pripraviť na ten nežiaducí efekt. Tak, a teda k tomu zvyšovaniu tlaku, tým špatným príkladom, čo teda není moc dobré a teda proč to není moc dobré. A opäť zase budeme vycházať z toho, čo ste už počuli, ako by to malo vypadať. Ako je to správne, aby ten vodný tok a prostor pri tom vodnom toku fungoval. Pretože ten vodný tok zase nemôžeme vyčleniť nesamostatne. Tak, toto je príklad, kedy došlo teda k nejakému zničeniu pôvodnej trasy, ktorá vedla pri vodnom toku. To zničenie probíhalo tak, že tam boli vystavané rekreačné objekty a tam vytvorený plot, v podstate bariéra, ktorá jednak tým turistom neumožnila prechod a zároveň v prípade, že sa vyskytne teda tá povodeň, tak je to ten plot bariéra, ktorá nejakým spôsobom tam zasahuje. Čiže v podstate sme ubrali tomu vodnému toku tú nivu, ktorú potrebuje, ten vzťah zase nejak bol prerušený.
řešením teda posunout ten plot, pozrieť sa na územne plánovaciu dokumentáciu, zda tie stavby sú nebo nejsou nejakým spôsobom vystavaní teda v súlade s zákonmi platnými Českej republike a v podstate umožniť, aby ten vodný tok v prípade povodní mohol nejakým spôsobom fungovať. Tak, humanizácia Ostravice. Humanizácia Ostravice. Premárná príležitosť, ktorá v podstate bola v Ostrave na to, aby došlo teda k revitalizácii vodného toku úžasný Komenského park v tesnej blízkosti Ostravice. Čo je na tom špatne? Počúvali ste o príbrežnej vegetácii, počúvali ste o dálnicích, ktoré v podstate fungujú pro tie živočichy. Tady žiadna dálnica nefunguje, pretože nefunguje, vôbec sa neexistuje príbrežná vegetácia. Je to homogénne, je to stejné, je to v podstate z nejakého biologického hľadiska počtu živočíchov, v podstate poušť, rávna tá poušť pravidelne teda kosená, ako náhle tá tráva tam vyrastá. A tá rieka je zvázaná silne opevnenými brehmi a neumožňuje teda, aby ani v prípade tých pôvodných situácií sa nejakým spôsobom pohnula. Jednoducho odpec posunúť tú vodu príč z toho intravilánu, z tej Ostravy. Čo samozrejme tá protipovodňová ochrana je kľúčová a dôležitá, ale ako ste videli na iných príkladoch z toho solu, je možné to urobiť aspoň trošička inak a aspoň naštartovať tie procesy, aby tady niekde teda tá vegetácia príbrežná bola. Ale ono to nemusí byť úplne nutne špatne, pretože tá rieka je schopná predsa len si vytvoriť ten v prírode blízky rast. A tí, ktorí vlastne poznáte tú severnú časť Komenského sadu, tak tam sa čas od času, pokiaľ tam teda nenabehnú povodiaci, vytvára lavice, ktorá sa blíži tým prírode blízkym, tomu prírode blízkému stavu, aspoň trocha. Ktorá, jak tá karpatský vodnitok by mohlo vypadať. A už zrazu tam vidíte tú heterogenitu, tú rôznorodosť, to špecifikum, ktoré by tam malo byť všade prítomné a pôsobí to oveľa lepším, krajším, estetickejším dojmem, jak to rovné, stejné, homogénne v podstate korito. No a posledný teda príklad z Ostravy, alebo teda z Bohumína, a tak je prípad Verbickej stružky, kedy v podstate nedávno tam došlo k tomu, že bol opevnený tenhle ten jesepový breh. Tí, ktorí to poznáte a viete, kde tá voda dáva tú energiu, když teče, když je tam víc pri povodňových stavech, tak tá voda dáva tú najväčšiu energiu práve tady. To znamená, tady dochádza k ustazovaniu toho materiálu. Presne k tomu, čo ukazoval Honza Hradecký v prípade toho prístavu na Odre. Tady není vôbec žiadny dôvod, aby dochádzalo k nejakému erózii. Naopak, tam sa predpokladá, že dojde k ukladaniu, k akumulácii toho materiálu. A tento breh je potenciálne tou eróziou ohrozený. A v tomto brehu, když už nejakým spôsobom by stabilizácia mala prebehnúť, tak tady bolo to místo, ne, na tom druhom brehu. A správca, vlastník toho vodného toku pravdepodobne, a to je ešte ako zajímavá vec, pretože o tom sme ako nevraveli, že my teda predpokladáme alebo hovoríme, že správci alebo podniky povedia, že tí správcovia, vlastníkom je väčším prípade štát, tých vodných tokov, ale my v tej krajine máme malé vodné toky, ktoré sú vlastnené lesní ČR, ktoré sú vlastníctve obcí a tam je potenciál, kde v podstate i na tých malých tokoch tie revitalizácie sa môžu nejakým spôsobom dělat. Ja vám ďakujem teraz za pozornosť a pokiaľ som aj pre dotazy, tak rád zodpoviem. Dobře, tak já navážu teda finální částí a
My když jsme začali řešit vlastně tento projekt, tak jsme si říkali, že by bylo super, kdyby, jak jsem mluvil o těch aktérech, kteří jsou v území, tak aby měli k dispozici co možná největší množství informací. Já si myslím, že u informací to na začátku vždycky začíná. A jedním z takových velkých jako moment, hlejte, od začátku, kdo se motal kolem kanálu Dunaj Odra Labe a díval se na to, jak si říkal, to je přece takovej nesmysl, že to nikdy jako nemůže vůbec jako být zrealizovaný. Přesto tím protékaly finanční prostředky, protože ředitelství vodních cest vlastně připravovalo projekt, za kterým se teda nějakým způsobem postavil stát, že teda je to nějaký jako důležitá věc, že by se to mělo udělat. Dokážu si představit, že ty finanční prostředky mohly být využity úplně jiným způsobem a ne na to, aby jsme připravovali další hordy papíru. A když si vezmete, já nevím, jestli jste někdo z vás měli v ruce celou tu studii proveditelnosti kanálu Dunaj Odra Labe, tak to je asi 1500 stran. A nevím, jestli někdo vůbec, když oni to vyprodukovali, jestli si to vůbec někdo přečet. Jo? Jako v celý šíři a v celý délce. A já si myslím, že to je jeden z takových jako strategických momentů, který se na nás někdy valí, protože když my jsme si procházeli a pan doktor Svoboda, když ukazoval v jednotlivých regionech právě ty příklady, ty takový jako možná bych řekl až jako nejparadoxnější vůbec situace, které můžou nastat, tak si člověk uvědomil, jako, jak to vlastně jako vytvářeli, jak to jako dělali, to jako s tím pracovali tím stylem, že prostě takhle jako to tam čmárali a teď jste viděli, že třeba některá obec byla rozdělená vejpůl, jo. A vemte si, jaký jsme jako zažili tady paradoxy, když jako za bývalého režimu se tady rozdělovaly obce například čtyřproudovejma silnicema, jo. Když se podíváte na Frýdek Místek nebo na Místek v podstatě, který je jako rozpůlený, že jo, jako na půl a tak dále. A pak se začali dělat teda nějaké jako protiopatření, že se udělá obchvat, aby tam nejezdilo tolik aut. No a tak jsme si říkali, že by bylo super, aby kdokoliv se mohl kouknout, kudy tenhle ten nesmysl jako prochází, ale teď ne z hlediska toho, že by to mělo být realizováno, ale spíš se kouknout, jaká krajina teda z hlediska těch územních rezerv potenciálně je k dispozici těch jednotlivých území. A máme strašně šikovného Jisáka, potom Kalapa, který se motá kolem teda využití GISů a různých klaforem. Takže my jsme vlastně dali hlavy dohromady a připravili jsme nějaký model, co všechno by bylo dobrý v tom prostoru ukázat. A je super, že existuje možnost vlastně takovéhle webové aplikace, kdy kdokoliv, kterýkoliv občan si může jako sednout a může si to prohlídnout. A může si to samozřejmě prohlídnout člověk, který je ve vedení nějaké obce, může si to prohlídnout člověk, který prostě v té krajině žije a zajímá ho to, co tam všechno je. Tak jsme, já se s dovolením posadím, tak jsme v podstatě jako navrhli takový nástřel nebo takovou aplikaci, kde jsou přes katastrální území vlastně jednotlivých obcí, je možné si vždycky zvolit jako tu konkrétní obec, je možné se na ní vlastně kouknout tím úhlem pohledu, kudy to vůbec prochází, co tam je. Je možné jednak se kouknout na tu vlastní územní rezervu, ale také jsme tam udělali jakýsi buffer, to je to, co vlastně celou dobu tak o to mluvíme, že ta krajina by měla být právě prošpikovaná i na nějakou souvislostí, přechodem z jednoho typu třeba stanoviště do druhého a že by to neměly být takové ty diskrétní hranice, tak zároveň je tam i nejbližší vlastně okolí té rezervy, toho koridoru, takže je tam udělané taky nějaké nárazníkové pásmo. No a potom jsou tam, je možné samozřejmě se podívat a naložit si tu vrstvu na
já nevím, letecký snímek, kouknout se na to, jak to reálně vypadá v tom území, tedy z toho posledního třeba leteckého snímkování. No a je možné se podívat v kontextu těch jednotlivých lokalit i na to, jaká je třeba aktivní zóna záplavového území vyřčeno tedy procentem. Je možné si kouknout, jaké je využití toho území, to znamená, jsou tam grafy, které pro to dané území zobrazují podíly jednotlivých způsobů využití. Je tam také vyjádřená erozní ohroženost, je tam do toho propojen LPIS. No, to znamená, jsou tam do toho propojeny všechny možné databáze, které jsou volně přístupné a které máme v tomto případě na jednom místě a máme je prostorově propojené v té mapě nebo v té aplikaci. Zároveň samozřejmě vnímáme, že velice důležitou je také otázka ochrany, to znamená, co v tom území je. To znamená, máme tam do toho propojené i nálezové databáze, je tam nějaký ten vlastně přehled jednotlivých druhů, nejsa biolog, tak vám neřeknu, co všechno je. Ale vidíte tam v tom jednotlivém území, jaké je teda třeba procentuální zastoupení jednotlivých skupin organismů, ale potom si můžete samozřejmě jako kliknout na ten daný druh a kouknout se, kde v tom území byl nalezen. To znamená, že máme informaci o tom, že tam byl zastižen v rámci průzkumu. A celé je to o tom, že by to mělo možná celý ten příběh toho dolu být pro nás jakýmsi jako mementem, možná jako edukativním. Že bychom si měli uvědomit, že možná potenciálně se odehrává v našem okolí celá řada jako podobných, ale ne tak možná monstrózních projektů, ale přesto tady jsou. A my to někdy jako zanedbáme, někdy se úplně o to nestaráme, nebo sice staráme, ale úplně nevíme, kam třeba v tu chvíli jako šahnout a za kým jít, na co se opřít. A z toho důvodu si říkám, že je neustále jako potřeba o těch věcech mluvit, ukazovat to, říkat lidem, že by se některé ty věci neměly jako opakovat, byť lidstvo je nepoučitelné, to všichni jako víme, že stále opakujeme chyby a nemuseli bychom opakovat možná s takovou jako razancí. Takže k tomu tato aplikace. Samozřejmě, pokud byste třeba s ní pracovali a uvítali byste tam ještě napojení nějakého dalšího zdroje, tak není problém nám napsat, kontaktovat nás, my to můžeme ještě nějak třeba vyladit, ještě tam něco doplnit. A nebo kdybyste třeba někdy v budoucnu měli nějaký jako jiný problém nebo jiný problém jste řešili, tak je možné to samozřejmě také jako domluvit a třeba něco na něčem společně zapracovat, protože jako čím dál tím víc si člověk uvědomuje, jak možná někde ty informace leží, ale nevíme o nich, nebo leží možná někde nějaké právě ty příklady dobré praxe, ale my úplně je jako neprocesujeme na ta místa, na kterých by se měli objevovat. A my jsme teď tím, jak děláme tyhle ty semináře a jak člověk jako občas jako je třeba pozvaný na nějakou přednášku, tak si čím dál tím více uvědomujeme, že možná i směrem k té odborné veřejnosti jsme něco jako dlužní, jako vysoké školy, že možná by stálo za to se více potkávat v rámci nějakých seminářů a rozšířovat v rámci, jak se tomu dneska moderně říká, jako celoživotní vzdělávání a ukazovat některé věci, tak samozřejmě i tohle si uvědomujeme a možná vás brzy oslovíme s nějakým i takovými moduly vzdělávacími, které pokud by vás zajímaly, tak budem rádi, když třeba na ně zavítáte. No a tím posledním jako výstupem je, no, o tom už jsem mluvil, ta vlastně příručka, která samozřejmě si nedělá, prosím vás, vůbec žádný nárok na to, že by byla jako
úplně stoprocentní, že by měla pokrývat všechny věci. Asi bychom tady možná nahromadili štos nějakých učebnic, které by to udělali, ale spíš vůbec otevřít tu diskuzi a ukázat některé věci, které prostě nejsou ideální a ve kterých bychom se mohli společně zlepšovat nebo se nad tím aspoň zamýšlet, i když to aspoň zamýšlet je pro mě už teď v tuhle tu chvíli trošku málo, ale myslím, že bychom měli začít některé ty věci konečně ve velkém realizovat. Takže jestli stačí takhle, budu rád, pokud si opravdu na tu aplikaci kouknete, ušáháte si ji a zkusíte třeba v té své obci nebo v tom území, které vás zajímá, se na to kouknout. Upozorňuji teda, že to je opravdu stažené k tomu průchodu vlastně k toho kanálu Dunaj Odra Labe, to znamená, není to už v těch vzdálenějších částech, to už je samozřejmě o něčem jiném.